Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Hezký dobrý den, vážení a milí posluchači, dámy a pánové, od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač CS. Vítám vás u poslechu série letních pořadů, ve kterém se na Svobodném vysílači zaměřujeme na krajské i senátní volby 2. a 3. října 2020. Pardubický kraj se rozkládá převážně ve východních Čechách. V okolí Svitav a České Třebové ale zasahuje i na Moravu. Hovoříme tu o 4 hlavních okresech: Pardubicech, Rudim, Svitavy a Ústí nad Orlicí. Ale najdeme tu i další obce s rozšířenou působností, jako Česká a Moravská Třebová, Hlinsko, Holice, Králíky, Lanškroun, Litomyšl, Polička, Přelouč, Vysoké Mýto a Žamberk. Dnes tu přivítám lídra pardubické krajské kandidátky za stranu KSČM Jana Foldinu. Pane Foldino, hezký večer. Dobrý večer. A také dvojku na kandidátce Hanu Horskou. Paní Horská, hezký večer, vítejte. Dobrý večer. Jana Foldinu jsem uvedl jako prvního, protože kandiduje jako lídr pardubického kraje. Jinak samozřejmě dámu představujeme jako první, jak se sluší a patří. Jsme sice politicky nekorektní rádio, což ale neznamená nevychované rádio. To je nutné předeslat. Úvodem ale na začátku představte se nám během zhruba 2-3 minut, jak dlouho se angažujete v politice a jak dlouho přímo v KSČM. Lídr Jan Foldina. Tak já bych začal spíš, že se představím sám sebe. Je mi téměř 64 let, jsem ženatý, mám 3 děti, 4 vnoučata a navíc v letošním září očekáváme další 2 vnučky, že se narodí. 3. volební období pracuji jako místostarosta města Dašice, což je město 10 km od Pardubic. A v podstatě teďka 2 volební období jsem v krajském zastupitelstvu s tím, že poslední 4 roky pracuji jako předseda finančního výboru zastupitelstva Pardubického kraje. Co se týče komunista jsem, já bych řekl, od narození, ale KSČM samozřejmě vznikla před 30 roky, takže před 30 roky jsem vstoupil do KSČM. Takže vy jste se stranou srostlý opravdu velmi dlouhou dobu, což samozřejmě svědčí o vašich zkušenostech v rámci kariérního postupu v rámci KSČM. Hana Horská, co vás přivedlo do politiky a byla KSČM tou přirozenou první volbou, po které jste sáhla? Mě přivedla do politiky právě KSČM, její vznik, protože když vznikla, tak já jsem do ní vstoupila. Takže bylo to v dobách tedy před 30 lety, a takže už je to taky pár roků. A jinak můj život se odvíjí od myšlenky především žít pro druhé. A to se promítá jak v mém povolání učitelka. Učím a vychovávám žáky již přes 30 let. A co se týká politiky, tak jsem zastupitelkou nejenom kraje, ale i svého rodného města. To je jaké? To je Moravská Třebová, na kterou jsem velmi pyšná, hrdá. A jinak se to promítá i v mé zálibě, protože jsem grafička a malířka, mám za sebou několik desítek výstav, nejenom v České republice, ale i v zahraničí. A hlavně mě lidé znají i jako mámu. A mám dceru, na kterou jsem taky velmi pyšná, a i s jejím velkým životním krédem a i bohužel jejím zdravotním stavem vnímám život pořád nadále pozitivně a s určitým respektem. Dcera také jako maminka grafička nebo půjde do politiky, vychovávat si do zastupitelstva? Dcera v současné chvíli bohužel je invalidní důchodkyně, ale chystá se znovu nastoupit na gymnázium, dokončit studia, která započala, a chtěla by do budoucna se věnovat genetice, takže úplně někde jinde. No vidíte to. My na začátku necháváme kandidáty, aby sami představili stěžejní zásadní body programu, kterým chtějí voliče v daném kraji oslovit. Jaké jsou tedy ty vaše základní okruhy, se kterými vstupujete do toho ranku, do toho politického soupeření s konkurenčními stranami, hnutími do letošních krajských voleb? Jan Foldina.
Tak já bych řekl na začátek velmi stručně, že nejsme jako oni. To znamená, u nás to znamená, že nebudeme zatracovat nic dobrého, co se podařilo v dosavadní činnosti, v činnosti kraje, ale spíš na to dobré chceme navázat. Samozřejmě naší prioritou jsou věci, které se bezprostředně dotýkají všech občanů kraje, to znamená kvalitní a dostupná zdravotní a sociální péče, kvalitní a dobře navazující, fungující veřejná doprava. Tady bych se trošku zastavil, protože my máme v programu i podporu dopravního uzlu, který by spojoval silniční, železniční, leteckou a vodní dopravu právě v Pardubicích. Samozřejmě tomu se asi budeme věnovat dál v D35 a podobně, takže to teďka pominu na zahájení. Co se týče ve školství, to bych spíš potom nechal na kolegyni, protože ta jako učitelka a členka výboru pro školství, výchovu, vzdělávání a zaměstnanost Pardubického kraje k tomu samozřejmě svoje řekne, jenom z toho hlavního, že podporujeme veřejné školství a další rozvoj středního odborného a zejména učňovského školství samozřejmě ve větší spolupráci se zaměstnavateli. Co bych tady v oblasti školství chtěl zdůraznit, je to, že jsme proti financování soukromého, popřípadě i církevního školství z veřejných zdrojů. Co se týče životního prostředí zemědělství, tam klademe důraz především na zdravém životním prostředí, rozvoj péče krajinu, ochranu půdy, vodních zdrojů, fauny a flóry. Je to i náš celostátní program, co se týče navrátit vodu do českých rukou. To znamená, děláme vše pro to, aby kanalizace, vodový edery a tak dále se vrátily do majetku kraje, měst a obcí a ty si o tom mohli rozhodovat. V kultuře a sportu tam klademe důraz na dostupnost kultury a sportu pro všechny. Samozřejmě prioritou pro nás je i bezpečný život občanů kraje, jeho návštěvníků, to znamená rozvoj, podpora složek integrovaného záchranného systému a máme pochopitelně položen důraz zejména na dobrovolné hasiče, protože bez nich by řada obcí a měst vůbec nemohla fungovat, kdyby neměli své dobrovolné hasiče, kteří jsou schopni přiložit ruku v jakékoliv situaci. Pochopitelně ten program, který je nastavený v rámci kraje na jejich podporu na pořízení dopravních automobilů, na jejich vybavení a tak dále, ten jednoznačně podporujeme. Co se týče financí, tam jednoznačně a bohužel jsme jako jediní v krajském zastupitelstvu, který si uvědomuje nespravedlnost církevních restitucí, tak jsme zásadně odmítáme další financování církevního majetku z krajského rozpočtu, ale bohužel při hlasování jsme zůstali vždycky osamocení. Tak já jsem si tady dělal poznámky z toho, co jste hovořil, to znamená, my to postupně budeme přicházet v rámci těch jednotlivých témat. To je jedna o dopravu, čili D35, dálnici, školství, zejména veřejné školství, minimalizace prostředků pro financování soukromého školství, zdravotnictví, boj se suchem, životní prostředí, kultura a sport, dobrovolní hasiči a tak dále a tak dále. Začneme tady dopravou, protože většina z nás jezdí po silnicích ať svými vlastními automobily, anebo autobusy například. Stále častěji se totiž hovoří o stavbě dvou úseků dálnice D35 z Opatovic nad Labem do Ostrova, což znamená obrovskou zátěž pro krajské silnice, které těžká transitní kamionová doprava ničí. Pardubický kraj se pokouší dohodnout se státem na tom, jakým způsobem získá kompenzaci těch škod, které by měly dosáhnout zhruba 1,5 miliardy korun. Jak se díváte vy na stavbu D35? Je ta situace skutečně tak alarmující pro krajské silnice druhé a třetí třídy? Ano, je to skutečně alarmující, je to na těch komunikacích vidět. Faktem je, že jsem byl u toho, když se tyhle ty věci domluvovaly, kompenzaci z hlediska státu, to znamená kraj jako vlastník těchto komunikací provedl monitorování jejich stavu před zahájením výstavy, monitoruje to
jednou za půl roku v průběhu každého roku, jak ta situace se mění. A samozřejmě po skončení výstavby D35 těchto dvou úsecích minimálně, tak dojde k zhodnocení a porovnání toho stavu a vyřešení, kolik to bude stát, a pochopitelně potom bude na to dohodnout se na té spoluúčasti státu. Předjednaná ta spolupráce samozřejmě je, právě proto se to monitoruje, aby byly konkrétní podklady ke všem úsekům silnic. To znamená, stát jako dodavatel stavby dálnice opotřebovává krajské silnice druhé a třetí třídy při budování této dálnice D35, které využíval jako, já nevím, navážecí trasy, ano, návoz materiálu pro tu dálnici a tak dále. A proto musí v podstatě ty škody, těch zhruba 200 kilometrů těch silnic opravovat, a to jsou právě ty škody, které by měl stát nahradit na tomu kraji. Ano, přesně tak. Totiž potíže vznikají i s plánovanými přivaděči k té dálnici D35, které výjdou na více peněz, než kolik na ně má Pardubický kraj slíbeno od státu. Celková suma už dosahuje částky 3,75 miliard pouze za ty přivaděče, podotýkám, k dálnici. Dálnice bez přivaděčů je jenom poloviční. Jaký je tady ten stav? Bude na to mít Pardubický kraj peníze? Tak je třeba tady zmínit samozřejmě, že se to připravuje s velkým předstihem. To znamená, z té částky, kterou se jde, tak která je skutečně aktualizovaná, tak z toho 2,7 miliardy je v rámci memoranda mezi Pardubickým krajem a státem přislíbeno, že to nahradí stát. Pochopitelně tam zůstává kolem 900 milionů, které potom by musel hradit kraj. Je třeba ale říct jednu věc, přivaděče jako takové buduje ředitelství silnic a dálnic. My, co se bavíme o komunikacích, které v podstatě bude stavět kraj na silnicích druhé, zejména druhé, ale někdy i třetí třídy, které budou fungovat i jako přivaděče. To znamená, že se třeba dělá úsek, když to vezmu z Pardubic, na mimoúrovňovou křižovatku u Dašic. To znamená, plánují se dva obchvaty, které budou obcházet místní obce z Miny, město Dašice, a budou navazovat na tu křižovatku. Ale to jsou všecko silnice druhé třídy. To znamená, není to té kategorii přivaděč, ale bude to fungovat jako přivaděč. Ano, chápu. A z toho důvodu i stát na to vyčlenil, konkrétně třeba na tenhle ten úsek, 0,5 miliardy korun. To znamená, že vy ty peníze teď ještě fyzicky nemáte jako kraj, jsou pouze vyjednané z rozpočtu Státního fondu dopravní infrastruktury. Ano, a čerpají se postupně, to znamená, když probíhaly přípravné práce a tak dále, se čerpaly. Teďka to hlavní čerpání je v letech 2021-2022. Naplánováno, z těch letech přislíbených peněz, 2,7 miliardy korun. Z těch 8 převaděčů, plánovaných převaděčů k dálnici, se nejvíce svedly náklady u napojení silnice I/312 na dálniční křižovatku u Vysokého Mýta. Tato více než 12 kilometrů dlouhá stavba zahrnuje i obchvat Chocně a má být jednoznačně nejdražší. Jenom pro představu, mělo to být 1,2 miliardy, ale kraj nově odhadl náklady na více jak 1,85 miliard. To mě vysvětlete, proč najednou tak dramatické zvýšení 0,5 miliardy na jediný obchvat? Zaprvé, tady je velmi těžká situace, před kterou bohužel kraj stojí, to znamená ŘSD a stát vybuduje dálnici D35 v těch dvou úsecích, jak jsem o tom hovořil, a skončí v Ostrově vlastně nedaleko Vysokého Mýta. To znamená, do té doby, dokud nebude obchvat Mýta, následně potom obchvat Litomyšle, veškerá doprava bude schvědena bohužel přes tyhle ty dvě velké města. Ale k té otázce, pochopitelně mění se svým způsobem trasování podle toho, jak se k tomu vyjadřují místní samosprávy a občané, takže dochází k posunu trasování, dochází k tomu, že by tam bude muset konkrétně třeba v okolí Chocně budovat tunely a tak dále, a tohle všechno je v řešení. A to právě prodražuje tuhle tu předpokládanou část. Třeba silnice mezi Českou Třebovou a Litomyšlí má být dokončená letos, ale obchvat Dašic, jak jste o něm hovořil, a Rokytna mají k zahájení stavby ještě stále daleko, i když se vlastně napojují na budované části té dálnice D35. Jak dlouho odhadujete, že se o těch dvou obchvatech kolem Dašic a Rokytna ještě bude mluvit, až také stoupnou ty náklady o 0,5 miliardy a teprve pak se začne stavět zase? Ne, v žádném případě tady bohužel narážíme, a my to máme i ve svém volebním
programu na to, že do toho zasahují, já bych nedal příčinu pro soudy, ale nazvu je spekulativní vlastníci pozemků. Protože konkrétně, když se bavíme třeba kolem obchvatu Zminyho a Bršic, nebo Zminy je součást Bršic, ale je to vesnice, která je k tomu přidružená. Tak konkrétně zde už v podstatě v prosinci 2018 bylo požádáno o stavební povolení. A k 36. letošního roku je tam 31 připomínek. Jo, k tomuhle. Pochopitelně kraj má obrovský zájem na výkupu pozemku. Nabídl takové ceny a takové podmínky jako nikomu jinému, ale bohužel s těma vlastníky, který vidějí tady tu možnost prostě lehkého zbohatnutí, se těžko dohaduje. Proto třeba konkrétně i tyhle ty dva obchvaty, jejich už i teďka optimistická varianta bohužel směřuje k tomu, že budou dokončeny až po vybudování té dálnice D35 v těchto dvou úsecích. Ještě poslední věc kolem té dálnice D35. ŘSD chtělo vybudovat odpočívadlo u vznikající dálnice D35 nedaleko Bukoviny nad Labem, ale od těchto plánů nakonec upustilo kvůli velkému odporu lidí z nedalekého Porku. Na úseku Časy Ostrov, to je ten druhý úsek, se staví středně velká odpočívka u Dolní Rovně, ale na té první části dálnice z Opatovic nad Labem do Časů tedy žádná možnost zastavení a odpočinku pro řidiče nevznikne. Proč to odpočívadlo tak vadilo místním? Těžko říct, to jako... No tak blízkost, protože od té vesnice to mělo být vzdálené zhruba 700 metrů. Ano, samozřejmě říkám, to se najdou různé iniciativy, skupiny, já nevím, ekologické iniciativy, které prostě blokujou anebo napadají tu výstavu v jakémkoliv místě. Proto dochází třeba i k přeložce původní té trasy, že se prostě vychází vstříc, pokud může pochopitelně, jak třeba Zali to myšlí, vesnice Strakov, bude to obcházet dál a tak dále. A samozřejmě ty zájmy jsou protichůdné, protože když se to vzdáli od jedné vesnice, je to blíž k druhé vesnici a podobným způsobem, takže najít kompromis mezi je velmi, velmi složité a to je i případ tohoto odpočívadla. Tady v Česku je možná ten problém, že ty vesnice jsou příliš blízko nahuštěné na sobě, to znamená, že vést nějakou novou úplně dálnici na zelené louce, to je opravdu velmi velký výkon. No, ale vyprojektovaná je v podstatě 20 let, takže jako... Poslední otázka ohledně té dálnice. Vy jste hovořil právě o tom uzlovém bodu, který by měl vzniknout a který máte v volební programu KSČM v Pardubicích ohledně uzlového bodu na železniční, lodní, silniční i vzduchové dopravě. Co to má být za úzel, kde by měl vzniknout? Dopravní úzel Pardubice je to v podstatě, protože tam je, že za prvé vodní cesta Labe. My už máme po několikáté volební programu, že podporujeme splavnění Labe až do Pardubic, včetně vybudování přístavu Pardubice. Naráží to pochopitelně zase na ekologické iniciativy, na okolí Přelouče, ale zase tam kraj už výhledově, protože ředitelství vodních cest stavělo tam a nedávno se otevíral most přes Labe ve Valech u Přelouče, takže tam zainvestoval Pardubický kraj tak, aby se rozšířily ty oblouky a dala se tam provozovat právě lodní doprava. A pravděpodobně, když tam prezentoval tuhletu věc ředitelství vodních cest a dálnic, vodních cest, tak pochopitelně říkal, že už dochází postupně k dohodě s těmi ekologickými iniciativami v tom směru, že už nacházejí styčné body, že lze prostě i jejich požadavkům vyhovět. Takže z hlediska Labe předpokládáme a říkám, máme to i v programu, že to podporujeme od začátku. Co se týče leteckého spojení, tak letiště Pardubice velmi dobře funguje. Samozřejmě teďka v době koronaviru bylo ovlivněno. Tam vidíme prostě možnost jeho rozvoje v tom, že
máme to zase ve volebním programu, že chceme, aby se tam rozšířila ta letecká doprava nákladní, to znamená nejen osobní přeprava osob, ale i nákladní kargo doprava, a tím by zase stoupil význam jak toho letiště, ale bylo to i to jako překladiště mezi leteckou dopravou, vodní dopravou na Labe a samozřejmě Pardubice jsou centrem železniční dopravy, to hlavní koridor Olomouc Česká, teda Olomouc Praha, takže tady je přímé napojení na železnice a pochopitelně i v tom plánu výhledově při prezentaci a při té vůbec myšlence toho dopravního uzlu Pardubice je vyprojektovaný, studie na to existují i navázání prostě na existující dopravní spojení. Tak tolik k tomuto dopravnímu uzlu. Vy jste zmínil ještě nedávno otevřený Valský most přes Labe mezi Vali a Mělicemi. Šoféři tak nebudou muset objíždět po místních okreskách a taky rekreanté, kteří jezdí na mělické písníky, třeba mají pohodlnější cestu, jak se dostat k tomu oblíbenému přírodnímu koupání. Jenomže obyvatelé Mělic a Lohenic se obávají, že si tady budou zkracovat po tom novém krásném mostě i těžké kamiony, které pojedou od Pardubice nebo od Heřmanova městce. A to jim připraví perné léto. Ten most má nosnost 22 tun, ale ta kamionová doprava je problém. Projednáváte to třeba na kraji, jak vidíte tu situaci v tom lokálním? Samozřejmě tam bude omezení tonáže tak, aby se využívaly ty silnice a komunikace a mosty, které jsou určené pro kamionovou dopravu. A já zase se vrátím k té D35, protože jsme se bavili o silnici nebo napojení třeba České Třebové na Litomyšl a podobně, což souvisí s D35. Tam taky lidi protestují. Přitom je to modernizace této komunikace v existující trase a navíc je tam omezeno dopravní značkou, že to je na dopravu, která nepřevyšuje 12 tun. Pochopitelně je to zneužíváno, takže Pardubický kraj konkrétně na tuhletu komunikaci třeba bude umisťovat dynamické vážení nákladní dopravy, které online bude posílat hlášení přímo ORPčkám na to, aby řešili, když tam někdo projde s větší váhou. No to právě řeší třeba starostka Přelouče Irena Burešová, která namítá, že domluveno bylo 12 tun a pro ten most, ale najednou je tam cedule 22 tun. Jo, tak jestli nejde takový trošku podraz kraje na tu obec. Ono je zase problém a samozřejmě paní starostku Burešovou znám osobně. Tam jiné přemostění přes Labe, konkrétně v Přelouči, přes historický most, který v podstatě už taky bude potřeba za chviličku rekonstrukci, je problém, proto se to prostě, když se bude opravit tenhle ten most v Přelouči, tak bude fungovat samozřejmě tenhle ten most, ale to jsou výjimečné situace, které velmi rychle minou a po rekonstrukci to zase bude všechno v pořádku. Ten most stál 258 milionů, 77% šel ze státního fondu dopravní infrastruktury, ano. 60 milionů přidal na stavbu Pardubický kraj. Jsou ještě nějaké další stavby, mosty a obchvaty, u kterých hodnotíte jejich okamžité dokončení jako prioritu kraje? Hovořili jsme o Dašicích, o Rokytně, ještě další. No to jsou mimoúrovňové křižovatky, ale samozřejmě, co se týče mostu, my jsme nedávno toto volební období v rámci kraje řešili u České Třebové napojení Metrans, tak dále, který mají prostě skladiště nedaleko a vedou mostama, takže v podstatě za investici kolem 100 milionů, která byla opět společná se státem, se upravovala komunikace tak, aby se zvýšil průjezdní profil mezi těma třemi mosty, které jsou za sebou, a tímhletím způsobem prostě se pokračuje nadál i v jiných částech kraje. Dokonce v krajských Pardubicích mají vyrůst dva nové parkovací domy, jeden za domem hudby a druhý bude u Interia Arény. Je ta situace s parkováním skutečně tak markantní v centru Pardubice v rámci dopravní situace, protože tady vlastně řešíme křižovatky u Sukovy třídy a ulice u stadionu. Paní Horská, vy jste sice z Moravské Třebové, ale abychom vás z té dopravy úplně nevyšachovali, jak si neodstavili do toho parkovacího stání, tak vy v Pardubicích se také pohybujete. Jak to třeba řešíte s parkováním v centru Pardubic?
Já nejsem řidič. Vy nejste řidič. Takže já neřeším, řeší to ten, kdo se mnou jede, ale nicméně parkování je problém vlastně všude. Vemte si nárůst automobilové dopravy ve všech směrech, takže je to problém a je to problém i v malých městech, takže i v naší Moravské Třebové prostě je to problém, protože ulice jsou opravdu předspané, ne nadspané, ale předspané auty stojícími a nedá se pořádně projíždět, takže stoprocentně je potřeba parkování řešit. Ono, ty města v podstatě v době jejich stavby nebyly dimenzované právě na takový růst právě automobilové dopravy. A na druhou stranu třeba Pardubice postrádali takového vizionáře, jako byl architekt Gončár, který prostě tyhle ty věci vyřešil v Hradci Králové a do toho těží dneska. Ale Pardubice nemají problém jenom s parkováním, ale s dopravou vůbec, protože tam nejsou hotový obchvaty toho města na různé směry. A pokud jste hovořil o těch parkovacích domech a podobně, je třeba vědět, že prioritně je to záležitostí zastupitelstva Pardubice jako města, statutárního města, to znamená magistrátu Pardubice. Uh-huh. No, krajské zastupitelstvo s tím do toho až tak hovořit nemůže, protože samozřejmě spolupracujeme na letišti, protože my jsme vlastník je i město, takže spolupracujeme, ale říkám, prioritně je to otázka na zastupitele a vedení města Pardubice. Ze silnic se přesuneme na koleje, a to do okresu Chrudim. Obce ležící na vlakové trati s Chrudimi do Heřmanova Městce chtějí přesvědčit stát, aby nevyužívaná železnice byla zrušena a přeměněna na cyklostezku. Jde o obce Heřmanův Městec, Klešice, Bilany a Rozhovice. Nicméně chrudimští radní s tím nesouhlasí. Jde sice o lokální, čili komunální záležitost, ale jak se na to díváte vy? Prospělo by regionu zrušení železniční trati? Já bych v žádném případě žádné existující železniční tratě, které jsou funkční, narušil. Ale prosím, tady se nebavíme jenom o otázce dopravy občanů a tak dále, ale tahle ta trať konkrétně s Chrudimi na Heřmanově Městce je velmi strategická, protože u Heřmanova Městce jsou státní zásoby a rezervy, takže je potřeba tam tuhle tu trať i z tohoto důvodu zachovat. Starosta Chrudimi František Pilný z hnutí ANO, ten nesouhlas vysvětluje tím, že snaha změnit trať na cyklostezku by mohla zkomplikovat probíhající přípravu severozápadního obchvatu Chrudimi, kterého se železnice dotýká. To znamená, že by se tady v podstatě vytvořil tím pádem další problém, který by potom musel řešit ve výsledku kraj asi. To je velmi složité, protože zrovna třeba Chrudim a napojení Pardubic a Chrudimi, kde bylo od jak živa plánováno, že tam bude čtyřproudová komunikace, je tam dvouproudová, teď se staví v obchvaty Chrudimi v podstatě ze všech stran. Je to komplikované, říkám konkrétně třeba, když jsme u železnice, byla plánována takzvaná ostřešanská spojka, která měla napojit Pardubice na Chrudim a potom prostě dál s tím, aby se nemusela zajíždět zpátky do Rosic nad Labem a tak dále a tak dále. Zase to naráží na místní iniciativy, protože už jsou tam vybudované obchody, komunikace, muselo by se to zvedat a tak dále. Nevypadalo by to svým způsobem hezky, ale teď je otázka hledat a najít kompromisy mezi všemi zájemci. Abychom nezůstali pouze na zemi, ať na silnicích, nebo na kolejích, nebo železnici, zkusme se trochu povznést, abychom získali takový ten správný politický nadhled. Jo. Podíváme se na vojenské letiště v Pardubicích, protože lidé si stěžují na nadměrnou hlučnost helikoptér, letadel, zejména Popkovice, Staré Čínice, Dukla, Jesničánky, Nemošice a tak dále. Přetrvává tento problém, případně jak tu situaci řešit omezením letů od určitých hodin, nočních hodin? Tady je to samozřejmě komplikovanější, protože jak jste správně řekl, je to sloučené letiště zejména s vojenským provozem a vojáci zabezpečují veškerý provoz na této letišti a to pro dopravní využití letiště Pardubice je, říkám, tam jsou dva akcionáři, město Pardubice a Pardubický kraj. Ale vrátím se k tomu hluku.
Je to svým způsobem pro mě úspěvné, protože jsem se pár jednání, kdy si občané právě z okolí letiště stěžovali na hluk a tak dále, bylo velmi zajímavé vidět, že se tam zase profilují aktivisti třeba úplně odjinud, jenom aby prostě byli vidět. A je třeba prostě říct ano, koupili jste si pozemek v okolí letiště, věděli jste, že tady je letiště, že se tam bude přistávat, startovat a podobně, a najednou vám hodí hluk. Jo, je potřeba vždycky se na to dívat z více hledisek. Co se týče letišť, tak třeba i pardubické letiště se na 4 měsíce pozastavilo. Terminál Jana Kašpara kvůli covidu neodbavil po celou dobu žádný civilní let. Ale hlavně kvůli tomu se společnost East Bohemian Airport, která se o letiště stará, dostala do finančních těžkostí. Vedle samotných Pardubic plánujete se i na kraji zaměřit na pomoc této společnosti? Samozřejmě tady spolupracujeme velmi úzce s vedením města Pardubice, který jsou taky akcionáři této společnosti. A na posledním zasedání zastupitelstva Pardubického kraje jsme schválili to, že peníze, které měly na investice, se převedly na provoz tak, aby prostě mohli bez problému tuhletu situaci zvládnout. A říkám, ale je to ve spojení s městem Pardubice, oba dva akcionáři k tomu přistupujeme tímhletím způsobem. Ono se začalo odtud létat do španělského Alicante nebo do hlavního města Ukrajiny Kyjeva. Od září začne maďarská nízkonákladovka Wizz Air provozovat 2 pravidelné linky do Kyjeva a Lvova. 3x týdně z Pardubic budou letat Airbusy A320. Takže letiště se zdá rozjíždí teď ještě. Zde vůbec někdo bude do těchto destinací letat, že? No to je otázka, jak to bude vypadat, ale já bych tady k tomu ještě přidal další. Samozřejmě teď v době dovolených, i když jsou oznamenány, tak je třeba říct, že pardubické letiště i v minulosti bylo letiště, kde odkud startovali a přistávali čarterové lety do Bulharska, do Řecka a tak dále. Takže tohle samozřejmě všechno přispívá k tomu, aby letiště prostě se dostalo z těch červených čísel, kde se momentálně nachází. Já jsem dokonce zaznamenal zprávu, že dokonce i Čáslavská letecká základna se kvůli odstávce na 3 týdny přesunula na pardubické letiště. Takže v Pardubicích je teď 6 Gripenů a 3 letouny Alka. Letadla létala ráno i odpoledne a v ostrých provozech prý i v noci. Je to tak? Nestěžovali si místní třeba na vliv? Samozřejmě, že ale zas, jak jste říkali, to po dobu odstávky Čáslavského letiště, to znamená, je potřeba si uvědomit, že prostě jsou to vojenská letadla, mají plní svoje úkoly, tak je potřeba prostě tuhletu dobu překonat a potom se to zase vše vrátí k normálu. Lídr pardubické krajské kandidátky za stranu KSČM Jan Foldyna a dvojka na kandidátce Hana Horská jsou našimi hosty u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, my si zahrajeme písničku a po ní budeme pokračovat dále. Podíváme se na zaměstnanost a další témata. Příjemný večer. Posloucháte Svobodný vysílač, máme po písničce. Vítám vás tu opět zpátky. Lídr pardubické krajské kandidátky za stranu KSČM Jan Foldyna, stejně jako dvojka na kandidátce Hana Horská, jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Podíváme se na zaměstnanost. V pardubickém kraji, kterou výrazně ostatně jako kdekoliv jinde zkomplikovala koronakrize i její dozvuky. Dosud je na Pardubicku nakažených kolem 330 nebo něco přes 300 obyvatel. Nezaměstnanost v pardubickém kraji v červnu stagnovala na 2,6%. V evidenci úřadu práce bylo 9112 lidí, naopak přibližně o tisícovku stoupl počet volných míst. Firmy hledaly 25413 zaměstnanců. Netěží podle vás pardubický kraj tak trochu paradoxně z toho, že do něj dlouhodobě nejezdí tolik turistů a tak v době koronakrize, která stopla cestování, nemizí pracovní místa třeba jako pohostinství nebo hoteliérství, jako jinde v Česku. Je to prostě takový rozdíl. Hana Horská. Tak vzhledem k tomu, že jsem místopředsedkyní výboru pro výchovu, vzdělávání a zaměstnanost, tak zaměstnaností jsem se zabývala po celou dobu, co jsem na kraji, a tehdy jsem vyprovokovala i určité jednání a trošku jsem rozlobila vedení kraje. Zlobila jsem je, protože jsem chtěla, aby došlo k ekonomickému vyrovnání jednotlivých oblastí kraje.
vzhledem k tomu, že právě Moravsko-Třebovsko a část Ústecko-Orlická, část Chrudimska mělo, se potýkalo s nezaměstnaností a mělo problém. V současné době, a je to zajímavé, pak se situace zlepšila. V dnešní v mezikrajském srovnání má Pardubický kraj 2,58% nezaměstnanost, což je o 1,1% nižší než celkově Česká republika. Tedy v mezikrajském srovnání dneska Pardubický kraj má nejnižší podíl nezaměstnaných a je to vlastně teďka ke konci června 2020. Teď uvidíme, co ta korona vlastně způsobí. To je pravda, třeba severní Čechy mají 5,2%. Co se bude dít dál, ale já vždycky říkám ještě jednu věc. Já se nikdy nechci stotožnit a zůstat jenom u toho jednoho čísla procentuálního z hlediska kraje, protože tvrdím, že konkrétní lidé nežijí v celokrajských průměrech, ale v konkrétních oblastech, městech a obcích. A tam už je situace jiná, takže a ta je pro ten jejich život rozhodující. Protože jsou místa a právě i na Moravsko-Třebovsku, kde jsou obce, které mají nulovou nezaměstnanost, ale jsou obce, kde mají nejvyšší. Takže tam by mělo, protože okresy neexistují víceméně, měl by Pardubický kraj navázat kontakty právě s vedením těchto obcí a společně najít cestu k tomu, aby v těch obcích, kde problém nastává nebo nastal nebo je, existuje, aby k tomu vyrovnání, aby všichni lidé opravdu měli možnost žít rozumně a slušně v tomto kraji, tak aby navázal s nimi kontakt a ty věci se posunuly k dobrému. Vy jste zmínila tu konkrétnost, kterou bychom měli řešit v rámci firm, ve kterých lidé pracují na Pardubickém kraji. Pojďme se na několik takových konkrétních případů podívat. Například u firmy Junker v Holicích na Pardubicku byly nakaženi 3 zaměstnanci COVID-19 a 100 zaměstnanců z výroby byla 2 týdny v karanténě. Vedení firmy preventivně na 3 týdny tu firmu celou zavřelo. Nebo nástrojárna Hnátnice, která patří mezi závody společnosti Autoneum nedaleko Ústí nad Orlicí, pociťuje také pokles zakázek. Zažuje kraj nějaké plány injekce, jak pomoci firmám překlenout taková období, aby se ty firmy nepoložily a tím pádem v podstatě by nepřicházelo o práci 100 lidí v kraji nárazově. Hana Holská ještě. No, my bychom určitě chtěli právě zřídit takový fond na kraji na podporu jednotlivců i živnostníků a vůbec možnost, jak pomoci právě těm, které postihne korona. Je to prostě korona je nevyspytatelná, nevíme kde, co kde a opravdu by bylo potřeba, aby všichni mohli nadále fungovat a pracovat, protože ta nezaměstnanost by potom ovlivnila celkově celé žití, nejenom v kraji, ale v celé České republice. Mimochodem město Holice otevřelo opravený areál městského stadionu za 65 milionů korun, ale zpátky k té zaměstnanosti, například společnost TTC Holding v Pardubicích uzavřela kupní smlouvu na 90% podíl v pardubickém výrobci elektroniky Avos. Touto akvizicí prý TTC rozšíří výrobní a vývojové kapacity skupiny. Nebo třeba společnost Daco.cz v Třemošnici. Výrobce brzdových systémů a komponentů pro kolejová vozidla otevřela nové servisní středisko a spouští náborovou kampaň v regionu Podhůří Železných hor. Myslíte, že třeba tohle přispěje ke zvýšení zaměstnanosti v Pardubickém kraji, že se ta otázka poklesu pracovních míst v určitých odvětvích vyřeší tak trochu sama? To asi těžko, můžeme předpokládat, že se něco vyřeší samo, ale samozřejmě všechny tyhle ty iniciativy k tomu přispívají. Já jsem velmi rád, že zmiňujete firmu Daco v Třemošnici, protože je to zase jedna věc, za kterou jsme v minulém období usloveně bojovali, a to je na co se týká učňovského vzdělávání a střední školy v Třemošnici, kde právě ten zájem a spolupráce s těmi zaměstnavateli v okolí v podstatě zachránila tuhle střední školu odborné učňovské vzdělávání v Třemošnici. A je to zase, že o
otázka vzájemné spolupráce, jsou tam pracovní, jsou tam odborníci, který se ta firma vlastně sama v té učňovské, v tom učilišti vychovává. Takže je to takový správný propletené, zde se zapojují všechny složky, které by k tomu měly co říct. Možná mě ještě překvapila další zpráva, že třeba pardubická rafinerie Paramo skončila v roce 2019 se ztrátou téměř 87 milionů v mínusu. Naopak rok předtím, v roce 2018, vytvořila čistý zisk přes 1 miliardu korun. V roce 2019 najednou 87 milionů ztráty. Jak si to vysvětlujete? Samozřejmě měli jsme tu nějaké pohyby cen ropy ve druhé polovině minulého roku, ale neobáváte se, že i tady by díky ztrátám mohla firma začít propouštět Hana Horského? To je velmi, velmi složitá otázka, protože do řízení a managementu firm, zejména větších, jako nemůžeme zasahovat. Samozřejmě vnímáme ty věci, které jsou, může se stát, že se bude propouštět tak dále, ale to se bude muset řešit následně. To v téhle situaci nejsme schopni vyřešit ani nějakým způsobem k tomu přispět, protože skutečně je to věc přímo toho zaměstnavatele, po případě těch, kde ta firma patří. Pojďme se podívat na další kapitolu našeho rozhovoru a tou je zdravotnictví, nemocnice. Pardubický kraj tak dlouho odkládal investice do svých vlastních nemocnic, až na tom v podstatě paradoxně vydělá. Z Evropské unie míří rychlé peníze na modernizaci nemocnice. Podmínkou je, že musí být hotovo do konce roku 2023. Jak pravděpodobné je, že se pardubickému kraji podaří ty miliardové dotace získat? Záleží to na rychlosti, štěstí nebo modlení? Ani na rychlosti, ani na štěstí, ani modlení. Záleží to na tom, že jsme k tomu připraveni. To znamená, a zdravotnictví vůbec, to bych si dovolil tady zdůraznit, protože to je skutečně věc, kterou jsme, a to už byla otázka minulého volebního období, kdy jsme zvažovali, bylo nás tehdy 11 zastupitelů v krajském, 45 členů zastupitelstvu, takže 11 zastupitelů za KSČM. Nechávali jsme si v podstatě neustále dokládat situaci, jaká je v současné době v nemocnici, jak to bude vypadat potom po sloučení a tak dále. Nakonec jsme i my souhlasili s tím, že došlo ke sloučení 5 nemocnic akutní lékařské péče do jedné nemocnice Pardubického kraje, akciové společnosti. A dnes po 5-6 letech se ukazuje, že to byla velmi dobrá, velmi dobré rozhodnutí. Nejenom proto, že v podstatě od té doby je tento ten konglomerát, který zaměstnává téměř 5000 zaměstnanců, že je v černých číslech. To znamená, nemusí Pardubický kraj dotovat provoz nemocnic, jako bohužel to bylo do té doby, ale naopak ty peníze, které dřív byly na to, aby se podpořily ty nemocnice, které tehdy samostatně fungovaly, se mohlo začít investovat do výstavby, do vybavení jednotlivých pavilonů a podobně. A co se týče těch základních investic, které jsou připraveny a v podstatě jsou buď fázi již realizace, například pavilon centrálního příjmu v nemocnici Ústí nad Orlicí, který už běží. Zahájí se výstavba pavilonu centrálního příjmu v nemocnici, v podstatě více jak miliardová investice. Když jsme u Moravské Třebové, tam začne výstavba v podstatě nové nemocnice, následné pléče ze stanicí zdravotní záchranné služby a tak dále. To jsou všecko projekty, které dlouhodobě byly připravovány, existují, jsou v určitém stádiu procesu, to znamená, Pardubický kraj je připraven a právě proto může žádat o tyhle ty podpory. No, tak dlouho odkládali, až v podstatě ty rychle neodkládali peníze, jsme nic jsme neodkládali, ale všechno má svůj čas. Říkám, pokud byly ztrátové nemocnice a potom se vytvořila jedna, která přestala být ztrátová, vytvořily se i finanční zdroje na spoluúčast, na financování, na to, aby se mohlo investovat do nových pavilonů, do nového vybavení a podobně. A samozřejmě i do personálu, to je potřeba. Jaké nemocnice by se měly opravit? Tady jde o například, jak jste zmínil, centrální
příjem v nemocnici v Ústí nad Orlicí za 400 milionů. Řeší se tu také samotná krajská nemocnice v Pardubicích, stavba budovy s operačními sály a centrální příjem, to celé za 2,2 miliardy korun. Kdy se má vyhlásit výběrové řízení na zhotovitele toho díla? Je tu také velká šance, že by se to mohlo do konce toho roku 2023 stihnout? 100%, protože vše je připraveno. Poslední nemocnice v rámci budovy následné péče za 240 milionů se řeší v Moravské Třebové na Svitavsku, takže tady se skutečně sloučí mnoho nemocnic dohromady v rámci té unijní dotace, za které by speciálně Pardubicko mohlo těšit nejvíce v podstatě ze všech krajů Horská. Právě když kolega zde hovořil o tom sloučení těch nemocnic, je to určité pozitivum právě v tom, že když my dneska v Moravské Třebové budeme mít právě výstavbu nemocnice následné péče v Moravské Třebové a zároveň jsme i součástí tohoto komplexu, tak v okamžiku, kdy nám třeba i vypadne nějaký lékař, tak v tu chvíli Pardubice nám pomůže zajistit lékařskou péči tak, aby byla naplněna i pro toto území. Takže tato nemocnice, kterou Pardubický kraj provozuje, má opravdu svoje výhody a ač jsme zpočátku se snažili nacházet různá řešení jiná a hledali jsme společně prostě, co by bylo ideální, tak v současné době musíme říct, že opravdu jsme došli k závěru, který je prospívá všem občanům. Totiž v rámci výpadku třeba těch lékařů, tak to mě vlastně došlo, že jsem kdysi zaznamenal zprávu, že v areálu Pardubické nemocnice byla otevřená nová ordinace lékařské pohotovosti pro dospělé, protože městu a Pardubickému kraji se tak podařilo odstranit vákuum, které nastalo po rozhodnutí lékaře Vítězslava Novohradského, tuším se jmenoval, po 12 letech s provozováním pohotovosti skončit. Bylo složité to jednání na kraji od dubna s praktickými lékaři o v podstatě zajištění toho nového systému zabezpečení služeb? Je třeba říct, že to neřešil pouze kraj, ale aktivně do toho vstoupila i akciová společnost nemocnice Pardubického kraje a podařilo se najít právě v areálu nemocnice Pardubického kraje ve staré plícním nebo pavilonu bývalé plícní blízké části nemocnice, prostě prostor, který se z prostředků kraje prostě vybavil a de facto od 1. července letošního roku opět lékařská pohotovost v Pardubickém kraji zajištěna. Pardubický kraj zaplatil 33,7 milionů korun za úpravy Svitavské polikliniky. Lékárna byla z třetího patra nadzemního podlaží přemístěna do přízemí a v horní části vznikly nové ambulance, ale třeba stavbu nového pavilonu v Orlicko-Ústecké nemocnici, to tuším jste také jeden z vás zmínili, zkomplikovala spodní voda a zároveň intenzivní déšť. Plánuje kraj nějakou další pomoc nemocnicím, které se vzpamatovávají z dozvuků koronakrize? Samozřejmě ten propad je značný. Měli jsme k tomu jednání i s vedením nemocnice Pardubického kraje, která slučuje tu základní péči v 5 nemocnicích v rámci celého kraje. Snažíme se všemožně pomoci, včetně finančních prostředků, které na to byly vyčleněny. Zase zastupitelstvo, které probíhalo minulý měsíc, schválilo určité opatření, probíhala tam pro celé zastupitelstvo pochopitelně prezentace o tom, jak ta nemocnice v současném stavu je, jak je ovlivnila korona a tak dále, co všechno se muselo přijmout. Takže tyhle ty věci se neustále řeší a pochopitelně tak, jak budou nastupovat další a další věci, protože to byly věci ke konci dubna, května a tak dále, tak budeme pokračovat dále v řešení a pomoci všech nemocnic, nejenom nemocnice Pardubického kraje. Ještě poslední věc ohledně zdravotnictví, taková trošku úsměvná. Čínská technologická společnost Huawei uspěla v soutěži vyhlášené nemocnicí Pardubického kraje v rámci dodávky na rekonstrukci 5 krajských nemocnic v rámci nějakých počítačových systémů. Nepřijde vám to tak trochu vtipné, když Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost NÚKIB považuje Huawei za bezpečnostní riziko? Je tady vyhrocená atmosféra proti Huawei, naprosto nesmyslná. Kraj si žádná rizika nepřipouští.
nemůžeme říct, které žádná rizika nepřipouští, ale prosím vás, nemůžeme vidět všude prostě, že je něco špatně, že se něco eventuálně může stát a podobně. Není to případ jenom Pardubické nemocnice, samotný případ krajského úřadu, kde tyhle ty věci opět vyhrála firma, kterou někteří novináři a žurnalisti, zejména z Mladé fronty a podobně, spojují s tím, že tam v té nové firmě, která to vyhrála, jsou zaměstnanci bývalé firmy, která měla spojení s Huawei a tak dále, jestli to nehrozí. Já bych prostě nestrašil lidi týmahle věcma. Pochopitelně bereme vážně varování Národního ústavu pro kybernetickou bezpečnost, ale zase říkám, na druhou stranu, já bych tady použil úplně nejpříklad. Byla to firma Huawei a Čína, kdo odposlouchával kancléřku Merkelovou. Jo, zase prostě buďme na zemi, buďme realisti a dějeme se na tom prostě z obou stran. Ne, právě protože oni vědí, že Číňané by nemohli odposlouchávat Merkelovou, to jim přesně. Jo. Já bych jenom poznámku, ano. Já sama jsem byla přítomna ve přímo. Myslím, poslouchávaná. Ne. To jsme všichni. Asi, jo, ale přímo jsem navštívila firmu Huawei v Číně a můžu říct, že to byl neskutečný zážitek, úžasný, skvělý a tak já si myslím, že v rámci IT je tolik možností a tak dále, že každá dobrá věc se dá vždycky zneužít a neříkám, že zrovna to bude Huawei, bude to prostě někdo úplně jiný třeba. A vy nemáte prostě v té zakázce, že by se za ně lobovala? Ne, ne, to opravdu nemám. Ale když jste prozradila, že jste navštívila firmu Huawei přímo v Číně, tak teď už určitě budete v hledáčku tajných služeb a zpravodajců právě jako nebezpečné. Já myslím, že oni o mě vědí, že to určitě tam je už dávno. Pojďme se teď podívat na školství, což je další kapitola přímo vaše parketa, parkety Hany Horské. V Pardubicích vznikají části, ve kterých se realizuje nebo plánuje výstavba nového bydlení. Hovoříme například o části Višňovka se zhruba 2,5 tisíci novými obyvateli. Vznikají tady problémy s kapacitou škol nebo se na tento problém poněkud zapomíná? Protože pro kvalitní občanskou vybavenost jsou školy významným prvkem. Jak se rozvíjí část Višňovka v Pardubicích? Ale vy jste teďka narazil na část Višňovku, což se týká vlastně Pardubic jako Pardubic, města. Jako města. Aha. Tam budou řešit určitě základní školství, takže Pardubický kraj se zabývá středním školstvím, středoškolským vzděláním a v tom momentě o Višňovce teda momentálně nic nevím. Ano, ano, to je vlastně pravda, to jsem si nevědomil, že školství vlastně od středního školství se jedná o kraj. No ale můžu zase, jestli do toho můžu vstoupit ano. Sám, pochopitelně, konkrétně třeba v městě, kde dělám místostarostu města, pochopitelně plánujeme, nebo v horizontu 4-5 let se tam plánuje výstavba v podstatě bytů a domů pro dalších 1000 obyvatel. Takže pochopitelně s předstihem řešíme možnost rozšíření kapacity jak základní, tak mateřské školy. A to je jaké město, pokud se můžu zeptat? Dašice vedle Pardubice. Abychom věděli, kam se třeba máme stěhovat, kde budou ty levnější ano. byty, ne od těch developerů. Tak staví to developery, bohužel město a na to nemá, aby stavělo nové byty. Faktem je, a je třeba se vrátit k našemu volebnímu programu, že mimo jiné chceme a máme to ve volebním programu, že chceme vyčlenit určitý fond v rámci dotační program v rámci Pardubického kraje, který by ve spolupráci s městy a s obcí se správami jim umožnil dosáhnout na dotace stavět levnější byty, sociální bydlení a tak dále v rámci svých měst a obcí. Alespoň nějaká spoluúčast finanční, když to nemůže město zafinancovat celé, tak alespoň částečně, ale potom musí být zaručeno, že ty nájemné potom budou odpovídat jak se finanční situace těch obyvatel. Je třeba zase, zase věci, které jsou ze státu z vrchu, konkrétně třeba u nás v městě Pardubice máme 19 bytových jednotek, které se s pomocí dotací Státního fondu rozvoje bydlení prostě upravovaly z bývalé vojenské ubytovny nebo z toho na tyhle ty byty. A můžu vám říct, protože tam se stanovené nájemné v těch bytech a musí se dodržovat, je mnohdy dražší než v ostatních bytech městských, které má město k dispozici.
Školy dostaly během koronakrize slušně zabrat, asi podobně jako nemocnice. Pardubická univerzita nedávno slavila 70 let od vzniku své vysoké školy. Univerzita má 7 fakult, na kterých studuje zhruba 6 000 studentů. K výročí spustila škola nový absolventský web a unikátní sociální síť. Nicméně potýkají se některé základní střední, tedy střední v rámci kraje střední nebo vysoké školy na Pardubicku s výraznými problémy, nejenom co se týče finančního hlediska, ale třeba i, já nevím, provozem, pedagogickou kapacitou a tak dále, které kraj aktuálně řeší, Hana Horská. Pardubický kraj samozřejmě řeší střední školství. A co se týká korony a koronavirového období, tak to bylo hodně zajímavé, protože jako učitelka mohu potvrdit, že přeskok ze dne na den na něco naprosto jiného, co tady je neobvyklé, a docela některé to zlobilo, pro některé to byla takzvaná úleva, najednou do školy nemusel někdo. Prostě bylo to zvláštní období, které nastartovalo zcela něco nového, což do budoucna bude potřeba ve školství nějakým způsobem využít. Já si myslím, že právě korona nastartovala věc, která je důležitá pro budoucnost našeho vzdělávání, pro formování a formování nejenom, protože ti učitelé to více méně z většiny zvládli. Z většiny to zvládli i ti žáci, takže proč nevyužít technologie k tomu, aby, já tvrdím, že samozřejmě frontální učení nebo učení, které je potřeba, kdy se potřebují ty kolektivy sejít a je potřeba to opravdu projít společnými cestami, je. Ale proč nevyužít právě IT k tomu, aby ta výuka byla pestřejší, zajímavější, přitažlivější, aby se daleko více rozšířilo veškeré vědění a znalosti, protože mám pocit, že naše vzdělání, a teď nemyslím jenom středoškolské, myslím v celé České republice, trošku nám pokulhává, je potřeba trošku pozvednout. Možná v rámci toho distančního vzdělání ta technologie má smysl, ale v rámci kolektivní výuky v jedné učebně, tak nevím, já si trošku líbnu, možná i vy jste také nechtěli na Skype, ale chtěli jste přijet osobně, to znamená, že i vy jste poněkud konzervativněji smýšlející. Osobní kontakt je zároveň kontakt, pane. Ano. Já určitě nemám problém osobního kontaktu, ale nemám problém ani s IT. Takže já jsem neměla s tím vůbec žádný problém a naopak využila jsem ho velmi, protože já teda učím na základní škole a využila jsem jej proto, že jsem připravovala vlastně 9. ročník z českého jazyka na přijímací řízení a vzhledem právě k té své dceři, která je velmi vážně nemocná, jsem nemohla být přítomna přímo ve třídě, dojíždět na pracoviště, takže v pracovně seděli žáci s asistentkou a já jsem vlastně distančně dálkově tedy učila. A mohu říct, že to mělo skvělý efekt. Měla jsem trošku obavy, že přece jenom zpočátku jsem si říkala, jestli autorita funguje i touto formou na dálku, ona fungovala. Nemáte tam tu fyzickou převahu, ale pouze převahu jaksi z dálky. Vy jste je vlastně viděla na jedné obrazovce všichni z té jedné učebně, protože to je Já jsem je vůbec jiného. Neviděla. Já vůbec jsem je vůbec neviděla, já jsem pouze slyšela a vnímala jsem je a vzhledem k tomu, že člověk je zná, a to je právě ta podmínka, že člověk je zná už z předchozí doby, tak vlastně dokáže reagovat na malinké niance, které se odehrají právě v tom okamžiku. A vzhledem k tomu, že žáci jsou nějakým způsobem na cvičení nebo na učení, tak potom je to úplně bez problému. Asistentka hlídala, jestli neopisují třeba. Ale opisování, víte, je taky znáte. Ten život člověka vždycky přivede na tu správnou cestu a někdy nějaké opisování, no tak to je maličkost. Najednou se všichni zlepšili. Kdo ví proč? To je právě technologie, na kterou se mnozí učitelé stěžovali, že v rámci té distanční výuky oni je vlastně viděli ze svého domova a každý byl ve svém domově, to znamená, nebyli všichni kolektivně v jedné učebně, ale byl každý zvlášť a oni měli
na obrazovce pouze 6 dětí, třeba z těch, já nevím, 15 nebo 20. A Microsoft v rámci té své aplikace sliboval, že rozšíří tuto možnost, aby bylo možné vidět na obrazovce i více. Samozřejmě ta obrazovka má určitý limit, takže se jich tam vejde jenom nějaký počet, ale slíbili, že zvýší ten počet možností, kolik lidí a kolik žáků může být zobrazených na té obrazovce. Ještě tak neučinil. To znamená, to je právě ta věc, na kterou si mnozí pedagogové stěžovali, že viděli jenom pár těch dětí nebo pár těch. To je přesně ta budoucnost, která by byla potřeba, já jsem říkala, využít. To znamená začátek něčeho, co nás překvapilo a co by se mělo rozvinout. Protože mít před sebou všechny žáky a se všemi prostě procházet ty věci je to nejdůležitější. Protože když tam jeden chybí, tak už ten ztrácí natolik, že při dalším postupu ve výuce není schopen pořádně navázat. Oni se potom, ti žáci, mohou i vymluvit, že jim nefunguje internet nebo ten program, že jo, že musí do školy. No tak jako z vlastní zkušenosti, z vlastní zkušenosti musím říct, že v každé třídě tak jeden žák se vždycky našel, kdy měl i podporu rodičů v tom, že vlastně má skoro prázdniny. Ano, rodiče si možná na sebe upletli bič, protože učit se tu výuku, která dneska probíhá, tak já když jsem viděl některá ta kurikula v rámci češtiny, matematiky a tak dále, tak to bych nikdy nevěděl. Jo. Já nevím. Rodiče se učit se svými dětmi dneska už v podstatě nemohou téměř. Já bych řekla jinak, já s tím to počítám, když učím, protože vím, co člověk časem i zapomene a někdy prostě jsou nové věci, které nastupují ve školství, v tom, co člověk jim chce předat. Takže když jsem dělala třeba přípravy distančně, tak jsem je dělala opravdu krok za krokem. A vzhledem k tomu, že opravdu nemám problém s počítačem, tak jsem využívala všech možných cest a jsem velice ráda, že zpětná vazba byla, že mi rodiče děkovali právě, že způsobem i větou, přímo cituji, že to bylo jak pro blbý a že to pochopili i oni. takže jsem byla velice ráda. Si osvěžili paměť. Možná i ty vyjmenovaná slova, která se často mění, hodině už je tam zařazená třeba. Tam no, já bych vzpomenul ještě další velmi kladný prvek té korony, která vás postihla. To znamená, rodiče si daleko více začali vážit učitelů, protože zjistili, co to je za řehole. A za další, já bych řekla, co to přineslo ještě jiného. V mnohých rodinách, pokud jsem tak vnímala, pokud jsem s nimi měla, s těmi, který jsem neměla kontakt, tak navázali daleko bližší vztah s těmi dětmi. A to v poslední době také chybělo ve společnosti. Prostě každý měl svoje rodiče, museli do práce, přišli, bylo potřeba tamto zařídit, toto udělat. Nevnímali vůbec, že dítě někde něco, dítě zase se nezdělovalo, co prostě už prožilo. A najednou se dostali do situace, že mohli spolu hovořit. A to bylo, to je to cenné, to je zase to příjemné a cenné, co v mnohých rodinách zaznělo a promítlo se do vztahu v tom pozitivním slova smyslu. Už se nejedná pouze o ty známky jako prvek určitého stupně vzdělání toho dítěte, ale rodiče zjišťují, že i oni sami ty známky by neměli příliš valné úrovně. To znamená, že před tím dítětem mají určitou pokoru. Víte, já bych zase ze své zkušenosti u několika žáků, kde jsem předtím reagovala, mluvila jsem s rodiči, že je potřeba, co je potřeba, jak posunout. Nejdřív se tak trochu bránili, měli pocit, že asi chceme něco víc. A nakonec korona pomohla tomu, že ti žáci jsou dneska na daleko vyšší úrovni a opět poděkovali a dostali se tam, kde by se bez korony nedostali. Tak. Korona jim pomohla. Tak, protože máme ještě dost témat, která nám zbývají, takže musíme udělat pauzu, dáme si písničku a poté budeme pokračovat třeba sociální politikou. Lídr pardubické krajské kandidátské strany KSČM Jan Foldyna a dvojka na kandidátce Hana Horská jsou našimi hosty na Svobodném vysílači. Zdraví vás Vítek, písnička je na cestě, po ní pokračujeme. Lídr pardubické krajské kandidátky za stranu KSČM Jan Foldyna a dvojka na kandidátce Hana Horská jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, vy posloucháte stále naše volební speciály krajské volby 2020. Pojďme se podívat na sociální politiku. Nezisková organizace CEDR Pardubice začala od července poskytovat terénní službu pro lidi po cévní mozkové příhodě, takže nemusí docházet do ambulantního centra.
A nebo Pardubické integrační centrum Kosatec chce na podzim dokončit gastrozařízení, provozují třeba bufety pro 9 základních a středních škol v Pardubicích. Jakou mohou takové projekty nalézt podporu na kraji? Pokrýváte třeba nějak i tuto problematiku sociální politiky v oblastech, jako jsou terénní služby pro seniory, než nebo místo nákladnější varianty výstavby přímo domů pro seniory, anebo zaměstnávání handicapovaných? No samozřejmě podporujeme a je potřeba říct, že Pardubický kraj jako jeden z prvních vůbec v rámci republiky začal s transformací sociálních služeb. To znamená to, že pro chovance v těchto sociálních službách, ať zdravotně postižené a podobně, nakupujeme byty, rekonstruujeme je, rekonstruují se i rodinné domky tak, aby klienti těchto zařízení se zapojili do normálního života. To znamená, přecházeli z té ústavní péče do komunitní péče, do komunitního bydlení. A právě tam je velmi důležitá otázka podporu těch sociálních terénních služeb a tak dále, což samozřejmě v rámci různých programů v sociálních službách Pardubický kraj podporuje. A chceme v tom pokračovat pochopitelně i nadále. Hanovrská, myslíte, že terénní služby před standardními pečovatelskými službami v jednom objektu, v jedné budově mají větší budoucnost? Já se k tomu vrátím za chvíli. Já jenom podotknu jednu poslední myšlenku, že k tomu, co zde proběhlo, že to zařízení právě pro ty handicapované mladé dospělé přecházející z rodinné péče, to je strašně důležitý moment pro tyto žáky, děti nebo dospělé, tak berme to. Tak to si myslím, že je velmi důležitá otázka, do které my se pouštíme velmi. A vy jste se ptal na terénní službu a terénní služba je v současné době velmi, velmi potřebná. Velmi potřebná a je to i pro rodiny a pro samotné ty klienty strašně příjemné a pozitivní, protože... Je tam zastoupený více ten prvek samostatnosti. To je nenahraditelné totiž. Nenahraditelné v tom, že ti lidé mohou být mezi svými. Pojďme na další téma, a to je sucho. Téměř se všemi kandidáty všech českých krajů řešíme kapitolu boje se suchem, která se zdá být i navzdory deštivému červnu stále palčivější, taky trošku suchý humor. Suchu a nedostatku vody v krajině i bleskovým povodním je Česko vystavené téměř celou dekádu. Pardubický kraj se před 2 lety rozhodl pokusit se tomu čelit vytvořením nového institutu, který navrhne konkrétní opatření změn v krajině. Jak byste hodnotili fungování toho institutu environmentálních výzkumů a aplikací? Jan Foldyna. No, tak to je správná otázka. Nevím, jestli tomu správnému člověku, protože já jsem na tom osobně zainteresován a já funguji jako... Takže vy budete chválit. Jako dozor, nebo revizor účtu nebo něco podobného tohoto zapsaného ústavu. Ale kromě toho, že samozřejmě vytvořil určitou strategii adaptačních opatření pro Pardubický kraj, kde konkrétně právě řeší tyhle ty věci, je třeba říct, že při setkávání i s kolegy s ostatními kraji nám tohle ten institut závidí, protože v ostatních krajích to většinou řeší jako, že k tomu mají komisi a podobné věci. My k tomu máme právnický subjekt, který Pardubický kraj zřídil a kromě toho, že se zabývá tohleté činnosti, může i sám potom na základě těch výsledků žádat i určité třeba dotace, programy a tak dále. Takže já to vidím velmi velmi pozitivně i činnost tohoto institutu, i to, co zatím z toho vychází. Hovoří se o obnově vyschlého řečiště řeky Svitavy u Panína, ale hovoří se také i o dalších 9 lokalitách v Polabí a dolních přítocích Labe, Ředický potok Choteč, Teplický potok Choceň a tak dále. Kde by se měla voda efektivněji zadržovat v krajině? Nevzniká tam ale právě problém s pobřežními pozemky, nebo jak výrazně mohou vlastníci půdy ten projekt zpomalit?
Samozřejmě vždycky je nutná spolupráce a hledání kompromisu všech zainteresovaných. Já jenom k tomu, my jsme měli v Pardubickém kraji štěstí, že teďka v těch posledních měsících v podstatě v Pardubickém kraji spadlo nejvíce srážek z celé České republiky. K tomu se dostaneme, ano, přesně tak. Jo, takže skutečností je, že i kůrovec v lesích je, začíná být menším problémem, že samozřejmě i zadržování hony v krajině, to znamená ty systémy, které jsou připravené, které jsou podporovány i z kraje, protože i kraj má své dotační programy právě třeba na zalesňování lesů, na odbahnění rybníku, na vytváření mokřadů a podobné věci, takže tomu věnujeme značnou pozornost v rámci kraje. Já myslím, že a chceme, aby samozřejmě se tomu věnovala pozornost i nadále a my na to svým způsobem pochopitelně reagujeme i v našem volebním programu. Já jsem ty základní věci samozřejmě říkal, ale je otázka, právě využití. My ve svém programu se tam zmiňujeme právě o tomhletom institutu, že podporujeme řešení, která jsou zpracovaná tímto institutem environmentálních studií právě k ochraně půdy, vody, lesů, flóry i fauny. Já jsem tady právě nadnesl tu otázku ohledně pobřežních nebo příbřežních pozemků. Jak to ale vysvětlit těm vlastníkům příbřežní půdy? Protože 80% z nich pronajímá své pozemky velkým zemědělským podnikům, které jim platí peníze za pronájem půdy mnohem vyšší, než by jim platil nebo než by jim nabízel stát, pokud vůbec něco. Například řekl Novohradka u Lozec nebo Kraustovic anebo Podolský potok. Tak v čem by se to mělo těm majitelům pozemku vyplatit? To zase asi není otázka přímo meliorace se tam nemůžou řešit, že? Ano, nemůžou to řešit, a to je právě zase věcí na jednání, protože ano, teďka byly povodně, ale část těch problémů právě z toho, že spadlo strašně moc vody, nebyla přímo v těch vodních tocích, které se vedly, ale bohužel třeba i z vody z polí a tak dále, které jsme konkrétně třeba museli u nás řešit. Očerpávala se voda tak, aby to nezasáhlo rodinné domky a tak dále. To řídilo z vody, protože to bylo z polí, právě protože nejsou dodržovány těmi, kdo tam hospodaří, to, co by tam měli vsazovat, aby to pojmulo vodu a tak dále. To říkám, to není na tuhletu debatu, je spíš na odbornou debatu. A abych se přiznal, v tom se moc nevyznám. Městské lesy Chrudim například obnovily jezírka a tůně na zadržování vody v krajině, konkrétně v rekreačních lesích na Podhůře a také v lesích v okolí Pohledu a Palučin. Vzniklo celkem 33 tůní. Spolupracujete na kraji třeba s vodohospodáři a dalšími odborníky na této problematice boje se suchem na Pardubicku? Samozřejmě, že spolupracujeme, ale říkám, že při zpracování toho výstupu z toho institutu, toho základní dokumentu, v podstatě se spolupracovalo se všemi, kteří se na těchto věcech podívají. Nejenom z hlediska hospodaření s vodou, ale i z lesy a tak dále. Takže to bylo komplexní přístup k tomuto a jak se správně říkal, ano, je to především věcí města Chrudim, že si z té svoje rekreační oblasti Podhoříš, že se tam samozřejmě vytváří i tyhle ty věci, ale v rámci Pardubického kraje to podporujeme a existují i dotační programy na to, abychom pomohli těm obcím a městům spolufinancovat to, aby vůbec do těchto programů a do tohleto obnovy a zadržování vody v krajině šli. S těmi záplavami a bleskovými povodněmi je to na Pardubicku skutečně palčivé, protože podle statistik právě v Pardubickém kraji pršelo nejvíce z celého Česka, jak jste zmínil. Na celém území spadlo v průměru 151 litrů srážek na metr čtvereční a na Pardubicku byl ten měsíční srážkový průměr 214 litrů na metr čtvereční. Já mám informaci 216, ale to stavu znališí. No, což je hodně, obě možnosti jsou hodně vysoko nad tím celorepublikovým průměrem. V podstatě navíc profesionální hasiči během června vyjeli k rekordnímu počtu 1587 událostem. Jenom pro srovnání, za květen jich bylo 635 těch událostí. Červen 1587.
My si pamatujeme třeba na neděli 14. červen, kdy se nad Pardubickým krajem přehnaly přívalové lijáky a bouřky ve Vápeném Podolu a Hrbokově na Chrudimsku. Hasiči evakuovali lidi ze zatopených domů, ale také velká povodeň na konci června na Pardubicku, která zasáhla například Dolní Roveň. Nejsou tohle dostatečná varování pro to, aby se kraj zabýval systematicky budováním nějakých zábran, menších hrází, protože vsakování vody, jak jsme to řešili do půdy, to vyžaduje přesvědčit zemědělce, aby pěstovali rozmanitější pestrosměs plodin. To je běh na dlouhou trať, to nevyřešíme asi tak za měsíc, za rok, ale krátkodobějším řešením by byly právě takové ochranné hráze přehrady u nejpostiženějších obcí. No, to je právě otázka, že to je zaprvé, jsou to všecko opatření velmi, velmi dlouhodobého charakteru. A když jste zmínil Dolní Roveň, tak samozřejmě já nechci tady vyzvedávat svoje město Dašice, které jsou vlastně vedle sousedí Dolní Rovně, protože Dolní Rovní se vylila už půl několikáté místní potok Lodrantka a pochopitelně i teďka momentálně tam probíhá aktivita občanů, vznik petice za to, aby prostě povodí Labe a Dolní Roveň jako obec tyhle ten tok vyčistila, zbavila nánosů a další věci, aby prostě ten protok byl zajištěný tak, aby se ta voda nemohla tam rozlét. Na druhou stranu protipovodního opatření jsme právě řešili po minulých větších povodních, tomu jsme přijali i různá protipovodního opatření v rámci města, které fungují a teďka jsme zasaženi nebyli, zaťukávám, protože samozřejmě i z hlediska je to štěstí, třeba nespadlo toho tolik, jak třeba vedle v té Dolní Rovni, ale říkám, to jsou všechno opatření na delší dobu, které si vyžadou samozřejmě určitou vizi, co s tím dělat, ale občané pochopitelně zejména ti, kteří postižení chtějí řešení hned. Pardubickému kraji ale dobré přičíst i k dobru to, že poskytli 2,8 milionu korun obcím, které byly těmi povodněmi během června zasažené, celkem věnovali 8,6 milionů korun, například Vápený Podol, Pustá Rybna, Borová, Heřmanův Městec, já nevím, Lužek, Valetice, Prachovice, Litomyšl, Lanškroun a tak dále. Obdržel kraj hodně žádostí o pomoc v rámci těch záplav? Obdržel hodně žádostí o pomoc. Zase bohužel nebo bohudí, které můžu hovořit z pozice funkce předsedy finančního výboru, takže o těchto nebo financích a o těchto těch věcích mám přehled, i když to neřešilo zastupitelstvo jako takové, řešila to rada Pardubického kraje, která v podstatě je daleko, schází se prostě častěji a může rozhodovat prostě tak, jak je to potřeba i na pořádných zařízení. Takže pochopitelně tyhle ty věci přijala. Já bych se ještě spíš vrátil, když jsme u těch povodní, mluvil jste tady o výjezdech profesionálních hasičů. Já bych zde prostě zdůraznil, že jako Pardubický kraj, my to máme za sebe volební programu, ale ono se to děje i v současné době, jenom to chceme dál na to dát, že se podporujeme všechny složky integrovaného záchranného systému, včetně profesionálních hasičů, ale prosím, já bych tady zdůraznil zejména tu roli dobrovolných hasičů, protože ty skutečně k těm zásahům i třeba konkrétně naši hasiči z Dašic byli v Dolní Rovni, odčerpávali tam vodu, řešila se otázky zásobování obyvatelstva a další věci a samozřejmě i místní hasiči z Dolní Rovni a tak dále. Prostě obrovský kus práce tihleti dobrovolníci vykonali, je třeba je maximálně podporovat a říkám, rovněž to máme ve svém programu. Mimochodem taková perlička na závěr této kapitolky o boje se suchem. Pardubičtí radní si nechali zpracovat teplotní mapu města. Díky té zjistili, že teď bez překvapení největší žár sála z obchodních domů, průmyslových zón a okolí železnice. To je celkem jasné. Ale paradoxně se zjistilo, že parky a sady nechladí tak, jak bychom si mohli myslet. Třeba Tyršovy a Bubeníkovy sady uprostřed Pardubic, ale daleko lépe se lidé chladí v okolí Chrudimky, kde postavili mimochodem nové grilliště
v okolí Vinice nebo na pravém břehu Labe. A třeba ohledně těch tyršových sadů, jak jsme řešili bubeníkové tyršové sady uprostřed Pardubic, tak tam prý ubylo hodně stromů i keřů, není tam to keřové patro a více pater jako dříve. Vysušilo se tam to podloží, stoupla tam ta teplota. To je právě důsledek kácení stromů v parku, proti kterému mnozí bojovali předtím, nikdo to neuposlechl. Měl by třeba kraj tyto věci více pohlídat, když toho jednotlivá zastupitelstva a municipality města nejsou schopná? No a jsme zase u toho. Prosím vás, Pardubický kraj a jeho zastupitelstvo není nadřízeno žádnému samosprávnímu zastupitelskému sboru v rámci kraje. To znamená, co si zastupitelé v dané obci, v daném městě rozhodnou, to se děje do toho. Proto ten samosprávný se od kraje, tak to najednou jde, jo, ale když jim nemají do ničeho kecat, tak to najednou nejde. Ale když ty peníze chtějí od kraje, tak najednou... No tak to je zase jiná věc. Samozřejmě, když dáváme určité programy, tak pochopitelně jsou tam podmínky na co, jak a tak dále to využít, aby to mělo smysl. Ale říkám, rozhodnutí to, co se v regionu, na území toho daného města občas děje, je skutečně plně ve věci samosprávy a vedení města. Do toho kraj jako takový zasahovat nemůže. Hovoří lídr pardubické krajské kandidátky za stranu KSČM Jan Foldyna a dvojka na kandidátce Hana Horská, kteří zůstávají stále našimi hosty u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonová zdraví Vítek a my po písničce vstoupíme do poslední čtvrtiny našeho rozhovoru, kde se budeme věnovat kultuře. Hezký večer. Svobodný vysílač je stále s vámi, od mikrofonová zdraví Vítek, máme po písničce, vítám vás tu zpátky. Lídr pardubické krajské kandidátky za stranu KSČM Jan Foldyna a dvojka na kandidátce Hana Horská jsou stále našimi hosty u nás na Svobodném vysílači. A my jsme před písničkou slíbili, že se půjdeme podívat na kulturu. Co se kultury týče, tak vedle Pardubic, které zrekonstruovali budovu pardubické radnice za 119 milionů korun, která byla vybrána mimochodem jako památka roku 2019. Ale třeba Vysoké Mýto opravuje hlavní vstup pražské brány na náměstí Přemysla Otakara II., ale Vysoké Mýto také opravilo malou věž Litomyšlské brány. Plánuje také opravit dům Uraka na náměstí Přemysla Otakara II. A také oltářní obraz v kostele svatého Vavřince. Mimochodem na poli za bývalým pivovarem město buduje sítě pro nové rodinné domy. Ty rodinné domy jsou doménou asi mnoha měst v rámci jednotlivých okresů. Ale zpátky k těm opravám. Město Lanškroune například na Orlicko-Ústecku na etapy opravilo prostranství u multifunkčního centra L-Art a vytvoří tam nový park. Je podle vás obtížné pro jednotlivá města schánět peníze na takovéto opravy? Může i v některých případech například vypomáhat kraj, Jan Foldyna? Samozřejmě, že kraj může vypomáhat a pochopitelně taky vypomáhá svými dotačními programy, ale tohle, to, co konkrétně zmínil, jestli v Lanškrouně udělali za v podstatě více jak 100 milionů nádhernou kulturní památku, která slouží prostě pro občany, pro plesy, pro divadla, pro koncerty a tak dále. A skutečně je to nádherná multifunkční stavba, tak takovými peněmi pochopitelně kraj nemůže přijít. Spíš těmito programy přispíváme k tomu, aby prostě fungoval společenský, kulturní a sportovní život, zejména v těch menších obcích a městech. Jinak samozřejmě i kraj investuje především do zařízení, které zřizuje, těch je taky celá řada, možná se k tomu potom v debatě dál dostaneme, ale mimo jiné taky i nakupuje, třeba koupili jsme v tomhletom volební období Portmoneum v Litomyšli, do kterého se zase investuje a tak dále, a zase je to další kulturní památka, která přibyla v rámci kraje. A když jsme u těch kulturních památek, já bych, a jsem velmi hrdý na to, že se podařilo, že Pardubický kraj má druhou památku zapsanou v seznamu světového kulturního a přírodního dědictví UNESCO, a to konkrétně krajinu pro chov a výcvik ceremoniálních kočárových koní v Kladrubech nad Labem, která byla zapsána v roce 2019.
Mimochodem, Pardubický kraj si objednal u dopravce Leo Express historické parní vlaky, které v létě jezdí mezi Českou Třebovou na Orlickou Ústecku a Hanušovicemi na Šumbersku ve spolupráci s Muzeem starých strojů v Žamberku. Správně. Tu soupravu tahá lokomotiva Ventilovka. Tak, Ventilovka z roku 1925. Takže na kraji jste se rozhodli podporovat i výlety takovou formou. Slibujete si od toho velký zájem turistů? My prostě, a to zase bych se možná vrátil k tomu, co jste už tady v rozhovoru řekl, že to jsme se bavili o zaměstnanosti v pohostinství a podobně, co se týče cestovního ruchu. My samozřejmě se nemůžeme srovnávat s těma velkýma krajima, jako jsou jižní Čechy a tak dále, protože jsme malý kraj, ale právě, že v Pardubickém kraji je obrovské množství kulturních, přírodních památek. A když se bavíme o cestovním ruchu, tak je třeba říct, že specifikum třeba Pardubického kraje tam je to, že máme hromadu malých penzionů a ubytování soukromí, které nejsou třeba zařazeny právě v tom, když se hodnotí cestovní ruch a strávený noci a dny. Ale to je on teda na okraj. Já se vrátím k té železnici pochopitelně i touto formou. I touto formou Pardubický kraj podporuje všechny iniciativy, které vedou k tomu, že prostě lidi se mají lépe, lidi žijou, že roste zájem návštěvníků, co cestovní ruch a konkrétně od 1. srpna, kdy začíná první jízda tímhletím vlakem, není to jenom cesta do Hanušovic, ale můžou se zastavit na různých místech, navštívit Kralickou pevnostní oblast, můžou navštívit, vystoupit třeba v Červené vodě a navštívit Dolní Moravu a tak dále. Jo, že to je skutečně i touhletou formou toho historického parní lokomotivy a parního vláčku prostě, že je možno i tímhletím způsobem strávit čas v Pardubickém kraji. V Pardubicích, v samotném krajském městě v Pardubicích, se má podle primátora Pardubic Martina Charváta začít opravovat už od letošního podzimu fotbalový stadion. Oprava má vyjít na zhruba 430 milionů korun. Nepřijde vám to v této době, kdy kraje hledají, jak ušetřit každou korunu v rozpočtu po koronakrizi, město navíc muselo odepsat 350 milionů korun, tak nepřijde vám 430 milionů korun za pouhou opravu stadionu jako naprosto přemrštěná suma? Zase je to otázka spíš na primátora a na zastupitelstvo statutárního města Pardubice. Já jako fotbalový fanoušek, který je rád, že Pardubice postoupili konečně po 51 letech do první ligy. To s tou opravou asi nesouvisí, když postoupili ještě před tou opravou. No, nebo oni samozřejmě souvisí, protože zastupitelstvo odsouhlasili tu možnost už v loňském roce, to znamená, oni po podzimní části měli v podstatě ne garanci, ale měli příslib toho, že tam stadion plus minus vznikne, že na to zastupitelstvo se dívá tímhletím způsobem. Jestli je to předražená oprava, není, samozřejmě není to jenom otázka hřiště, ale i zázemí kolem dokola logistického zabezpečení. Pokud to mají takhle vyprojektovaný, je to skutečně ale v první řadě a jen zase věc města, statutární města Pardubice a ne krajské zastupitelstvo. Takže fotbalisté začali hrát, protože jsou natěšený na tu opravu, tak začali pořádně hrát. Možná třeba by s tím mohla vypomoci Národní sportovní agentura, kterou vede hokejový brankář a poslanec za hnutí ANO Milan Hnilička, že by se tady třeba mohli najít nějaké finanční rezervy peníze pro tu halu. Já myslím, že nejenom pro tu halu, protože samozřejmě bavíme se, protože z našeho Pardubického kraje je i naše rychlobruslařka Martina Sáblíková, že jsme se bavili, nebo už byly takové rozhovory, kde, co, jak, jestli postavit někde rychlobruslařský stadion a podobné věci. Takže to je všecko otázka priorit a bohužel my nejsme ANO a nerozhodujeme o tom, co podpoří tahleta národní instituce a co nepodpoří. My jako Pardubický kraj podporujeme veškeré sportovní aktivity i třeba hokej, basketbal, které jsou na úrovni, hrají první ligu, teďka pochopitelně se bude muset najít peníze i na podporu sportu, který nás reprezentuje, ale my se spíš jako KSČ orientujeme na to, abychom podporovali kulturu a sport prostě pro všechny.
pro děti, pro mládež, aby ta vesnice, městečko a tak dále žila kulturou a sportem, a do toho jsme schopni investovat a samozřejmě podpořit jakýkoliv program. No uvidíme vzhledem k té opravě, kolik třeba korun budou stát vstupenky. Tady, jo, ne, jo, jestli to bude opravdu pro všechny. Tady. Ale... Já jako když se asociál legraci, že jako fandím to samozřejmě jako člověk, který žije nedaleko Pardubic a pochopitelně Pardubicím fandím, ale jinak jsem srdcí prostě Baníkovec, Baník Ostrava, že to je moje musel. Tak to vás určitě Pardubičáci zvolí za tohleto, jo? No to, já jsem říkal, že budu podporovat, ale jak budou hrát spolu, to už potom nevím. Jasně. Já jestli můžu, já bych tam jenom doplnila, vy jste říkal, za kolik budou vstupenky a tak dále, mluvili jste o něčem jiném, ale mě to asociovalo dobu polistopadovou, kdy jsme měli krásné divadlo u nás v Moravské Třebové a kdy přišla myšlenka, že kultura by si měla na sebe sama vydělat, což není možné. Tehdy divadlo bylo prodáno třem nájemcům, kteří s něj nejdříve udělali tak na půl hospodu, pak skončilo úplně a tehdejší starosta města prodal nakonec divadlo Telekomu. Do dneška v Moravské Třebové nemáme kulturní stánek a potýkáme se s touto věcí. Takže kultura není možná, aby na sebe vydělala. Je potřeba, aby prostě kultura byla dotována. Takže když je vstupenka, když je... Se nesmí zpronevěřovat nějakým veřejným tak ukotvením, vys například divadlo Jesenice na Praze 4 a tak dále. Mm-hmm. Mladý Hrušínský a tak dále. Zase, abychom se nedočkali toho stavu, kdyby třeba pravice chtěla z Národního divadla udělat kasino, aby si na sebe vydělalo, jo. Tak Národní divadlo si asi na sebe vydělá, ale zase říkám, nesmí se to přehánět, přesně tak, jak jste říkala. Vy v Moravské Třebové, i díky tomu, že jste tam v podstatě zastupitelka teď, příliš to jaksi té kultuře nepřidává peníze, řekněme. Nemá takový dosah. Můžete ovlivnit zastupitele, aby více dávali na kulturu. Já jsem přišla, bohužel, tak já jsem rok vlastně byla ředitelkou kulturních služeb a je to trošku, dneska se tomu usmívám, přišla jsem tam ve chvíli, kdy kulturní služby byly v milionovém deficitu, takže jsem měla co dělat, abych vše zvládla. Myslím si, že jsem udělala kus práce. A vy jste to místo chtěla, nebo vás tam dali za trest? Že ne, tak no, se s tím poraď. Já jsem to místo chtěla poté, co jsem si říkala, že bych asi měla, že když teda mě to tak baví a opravdu věci rozumím, jo, že bych asi měla svému městu pomoct a že bych měla tu kulturu ve městě posunout. Jenomže mezi tím přišly volby. A to, co se mi podařilo, tak samozřejmě bylo trošku počechráno jiným směrem, protože bylo to tak, že se vyměnili, já jsem byla původně i radní Moravské Třebové a tím pádem, že jsem patřila do jiné skupiny lidí, která potom po posledních volbách Moravské Třebové přišla na radnici, tak vlastně byl nápad, že by bylo rozumné, abych nevěděla, protože jsem věděla o spoustě věcí, tak abych tak mnoho nemohla mluvit, tak že by bylo lépe, kdyby byla odejita. Takže jsem po roce odejita byla. Nicméně ta práce mě velice bavila a musím říct, že po mně moje nástupkyně získala o 3 miliony více na kulturu v Moravské Třebové, než já jsem měla. No, takže je to o něčem jiném. Vidíme za několik let, až ta se bude kultura zadlužena, tak vás tam povolej. Městu. A co se týče té věci, vy jste prodělala postupnoučí incident za členem Pirátské strany, České Pirátské strany. Chcete to rozebrat? Myslím, že to bylo pro posluchače docela takové zajímavé. Tak bylo to zajímavé, protože to právě spadalo do období, kdy jsem přišla na ty kulturní služby, kde jsem se musela vyrovnávat ještě se spoustou jiných věcí, jako například rozkrýt i zloděje, kterým byl vedoucí muzea, takže byl mnou zase odejít.
A nicméně... Teď už je tam zpátky, ne? Není tam zpátky, ne. Dokonce se bránil soudně, ale neměl šanci, takže jako to jsou věci, to jsou ty excesy, které se dějí v dnešní době a bohužel jsou kolem nás. No a co se týká, já jsem nastoupila v červenci a v prosinci přišla mi složka, faktura od tehdejšího a současného zároveň radního Piráta na 100 tisíc. S tím, že bylo obvyklé a zvykem, že každým rokem od města přibližně tuto částku, někdy i vyšší, dostával za to, že vlastnil klub Duku Duku. Já nevím, jestli to mohu říct vůbec, ale... Co se tam odehrává v tom? Podle toho názoru, paní bych možná nečeně. No, tak většinou zpočátku se tam zvaly kapely, ale pak už to skončilo víceméně na diskotékových záležitostech. Původně to bylo tak, že klub Duku Duku měl být pro mladé, měl fungovat opravdu na bázi, že se tam budou scházet a že budou mít svůj stánek. A mělo to být i tak, že vzhledem k tomu, že naše město je jednou z nejtradičnějších měst, kdy pořádáme takzvané Československý festival, tak měl jeden z programů probíhat právě v Duku Duku. Ale já jsem si pak zjistila po té, co jsem přišla na své místo, že ve chvíli, kdy jsem dostala právě tuto fakturu, že zpětně, když jsem to vzala, tak už mnoho pro nebylo za co zaplatit těch 100 tisíc. Navíc neexistovala vůbec žádná smlouva, která by mě opravňovala k tomu, abych těch 100 tisíc mohla vydat. Aha. Takže jsem odmítla protizákonně toto udělat a bohužel to rozbouřilo vlny. Navíc jsem rozkryla, kolik vlastně peněz tento radní získal zpětně a protiprávně, neoprávněně, nebo jak to mám říct. Prosím vás, poznáme příští komunální volby za 2 roky, abyste nám tu story ještě povyprávila znovu, aby lidé opravdu viděli, koho volit a koho nevolit. No, jenomže tehdy to samozřejmě následovalo okamžitě návrh na odvolání, což jsem poprvé ještě přečkala, ale pak už se čekalo jenom na okamžik, kdy, a po dalším půl roce už to bylo jasné. Takže důvod nebyl, důvod byl jediný, nechtěla jsem pracovat pro někoho. Oni to třeba svedou na takové důvody, jako špatná komunikace a takové univerzální důvody. Ano, univerzální důvody, ano, nebyl žádný. Tady toto bylo pouze politická záležitost, nic jiného. Ano. Toť tedy k transparentním Pirátům. Pojďme se podívat ještě na další záležitosti, témata kolem kultury. Jan Foldyna tu zmínil třeba stáje v Kladrubech nad Labem na Přeloučsku. Otevřeli hřebčín a mají pro návštěvníky připravené hned další prohlídky okruhu. Otvírají hřebčín jak v Kladrubech, tak i ve Slatiňanech. Takže pokud si chcete prohlédnout třeba místní stáje, můžete zavítat třeba i sem. Jde o zapsanou památku kulturního dědictví UNESCO. My se naše vysílání snažíme právě protkávat i různými typy, kam by se naši posluchači mohli vypravit do Česka a podpořit tak český cestovní ruch na území Česka. Ovšem sázka na jistotu se vyplatila třeba pořadatelům Národního festivalu Smetanova Litomyšl, zatímco jiné kulturní podniky kvůli covidu své plány vzdaly. Smetanova Litomyšl se konala. Myslíte, že je prostor na kraji pro podporu některých kulturních akcích na Pardubicku, protože třeba s tou Smetanovou Litomyšlí, ta má jméno přece jenom, je známá po celé republice, takže se s finanční nejistotou dokáže vypořádat tak nějak sama, ale proč by měla právě za tu svou známost pikat a místo ní by kraj podpořil třeba ty akce, které takové renomé, takové jméno nemají, jsou méně známé, takže tady by ta známost v podstatě byla spíše na překážku. No, já zase tady budu trošku odporovat, protože pochopitelně podporujeme nejenom ty největší akce, ať už kulturní, Smetanova Litomyšl, sportovní, Velká Pardubická či Zlatá Přiloba a podobně,
ale v podstatě my podporujeme všechny významnější festivaly kulturní a sportovní akce v kraji. Je tam takový program, který se jmenuje Tvář Pardubického kraje, kde jsou uvedeny, včetně i masobusní průvody a podobně, které z tohoto programu, které na té vyčleněn, jsou podporovány Pardubickým krajem. Takže podporujeme v podstatě, protože máme zájem o to, aby prostě to žilo v těch místech, kde se něco děje a tak dále. A bylo to samozřejmě velmi příjemné i pro návštěvníky Pardubického kraje. Blížíme se k závěru našeho rozhovoru. Pojďme se podívat ještě krátce na životní prostředí. Na stole máme novou odpadovou legislativu, kterou bez nadsázky můžeme nazvat odpadkovou revolucí. Tyto zákony budou obce nutit výrazně zvýšit podíl recyklovaného odpadu ze současných 39% na 55% do roku 2025. A nebo se smířit s rychlým růstem poplatků za odvoz popelnic. A právě Chrudim například chce vsadit na masivní podporu sběru bioodpadu. Jak vy pohlížíte na tento nový odpadový zákon? Protože podle mě je to další nenápadná forma, jak lidi zase o něco více podojit a vytáhnout z nás zase o cosi více peněz. Což navíc teď, kdy se každý snažíme příliš nerozhazovat po koronakrizi, tak na každého takový zákon dolehne ještě silněji. Řešíte to nějak na kraji, jak lidem ulehčit situaci s příchodem této nové legislativy? Já bych nejprve k tomu zákonu povedl hospodářství a samozřejmě po těch termínech, které tam jsou stanoveny, protože ty už se několikrát posouvali a věříme a pevně doufám, že se budou posouvat dále, protože v rámci celé České republiky nejsme schopni ekologicky likvidovat odpady, protože na to nejsou vytvořeny předpoklady. A když hovoříte o tom, že ano, zase, podle mě je to zákon, který je potřeba, protože je potřeba ekologicky likvidovat odpady, ale ne tímhletím způsobem, že prostě se všecko přenese na toho koncového spotřebitele, že to zaplatí prostě ten, kdo tu popelnici potřebuje vyvést. To znamená, jak ten občan, nebo to město, kde žije, nebo ta obec. Není to dobře a my s tím v podstatě nesouhlasíme, protože je třeba podle nás hledat prostě jiné cesty, jak právě využít odpady na základě třeba vědeckého poznání nejmodernějších technologií, tak aby to skutečně odpovídalo a ne to skládkování, které se bohužel nesadně stále ještě děle. A vidíme u některých našich míst, třeba konkrétně v chrudimském okrese bývalé u Nasavrk, obrovský kopec vyrostlý z odpadů. Třeba právě v té Chrudimi bude výhodnější pro lidi, aby posekanou trávu nedávali do kompostu, ale do hnědých biopopelnic a město je potom bude hromadně svážet na kompostárnu. To mně přijde naprosto absurdní, protože se budou zvedat poplatky za ukládání odpadů na skládky, takže opět jak z lidí, a respektive z obcí, čili zase z lidí, jo, vytáhnout zase více peněz, jo? No, nevím, jak to řeší jinde, konkrétně v našem městě. Jednak tady chci říct, že existuje třeba město, jako je naše, které nevybírá ani korunu poplatku za svoz komunálního odpadu po svých občanech. Že mají bezplatně sběrný dvůr, to si zase řeju trošku polívčičku, ale když jsme u svážení bioodpadu, tak jednou za 14 dní prostě rozvezeme kontejnery. Do těch kontejnerů samozřejmě lidi odpad z zahrádek, zejména bioodpad skladují a my to potom dáváme tak, aby se to zpracovalo jako biomasa, ale nic za to neplatíme, naopak. Takže všechno se dá, akorát je potřeba přemýšlet a zdravým selským rozumem. Třeba v Chrudimi se řeší ještě další záležitost, a to kde vzít peníze zhruba 10 milionů na provedení komplexní analýzy rizik a likvidace vratů v rámci sanace areálu bývalé transporty v Chrudimi, kde byla odstraněna stará ekologická zátěž. Kraj sice vyjednává s ministerstvem životního prostředí, ale jsou nějaké možnosti, jak získat tu potřebnou sumu pro tu sanaci, aby to bylo možné zaplatit? I konkrétně likvidací ekologického odpadu nebo těchto starých ekologických zátěží kraj řeší společně s městem Pardubice, konkrétně tenhleten prostor po transportě Chrudim, bývalý transportě, ale je třeba říct, že to jednání není jednoduché, ale kraj je připraven a myslím si, že pokud mé informace jsou správné, že už určitým způsobem i
finančně přispěl a podílí se aktivně právě na likvidaci tohoto odpadu, této ekologické zátěže po transportní příjmu v Chrudimi ve spolupráci s městem. Mimochodem, když ještě jsme u toho tříděného odpadu, tak krajský úřad zatím nerozhodl o plánovaném rozšíření skládky na Savrkách na Chrudimsku, která je klíčová pro udržení stabilní ceny za likvidaci odpadů v západní části Pardubicka. Jde tady o haldu v Železných horách, která ukrývá přes 800 tisíc tun odpadu, takže sice odklon od skládkového odpadu, ale někde se skládky přece jenom naopak rozšiřují. No, já jsem o tom hovořil, že právě jsem uváděl ten příklad vedle na Savrk, což je to, o čem hovoříte. Ale zase, prosím vás, krajský úřad je úřad, který vykonává státní správu podle zákonů a legislativy, které je platná v této České republice. Pardubický kraj jako samospráva tyhle věci může ovlivňovat jenom zprostředkování. Ale nemůže je řešit jako takové. Centrálně. Centrálně. Rozumím. Blížíme se k závěru našeho rozhovoru. My jenom vyjádříme naději, aby spousta volebních novin a časopisů neskončilo právě v koši na tříděný odpad, právě pro papír. A aby si to lidé opravdu přečetli, anebo aby si třeba poslechli náš pořad tady u nás na Svobodném vysílači, kde komplexně postihujeme všechny tyto kapitoly. Blížíme se tady ke konci, protože máme léto, lidé vyhledávají koupaliště, aby se mohli svlažit, ale situace v přírodních koupalištích není všude tak růžová. Dochází ke množení vodních mikroorganismů. To se týká například rybníka Rosnička na Svitavsku, kam aplikovali mikrobakterie, které měly rozpustit ty senice, ale potom přišly prudké přívalové lijáky deště, které ty bakterie spláchly, takže to musí draze znovu jak si aplikovat. Svitavy jsou takové příjemné prostředí vklíněné mezi Českomoravskou vrchovinu a předhůří Orlických hor. V té Svitavě třeba vytvořili rozkvetlé záhony podél silničních tahů. To je taky zajímavé. Třeba kvetoucí zóna kolem nového kruhového odbězdu u výpadovek na Poličku a Litomyšl, ulice T.G. Masaryka, Sokolovská, Hradební, Školní ulice a tak dále. Také to udělali historickou stezku po hranici mezi Čechami a Moravou v lesích na Javornických hřebenech, protože Svitavy vlastně až do roku 1949 spadaly pod Moravu. Ale abych se vrátil k těm koupalištím, to jsou takové typy pro naše posluchače, kam bychom se mohli třeba vypravit, ale zelené řasy a rosivky jsou také v přehradě Pastviny nebo rybníku Dlouhý na Orlicko-Ústecku, která bývá obvykle zcela čistá, ale vzorky se také odebíraly z přehrady Seč, která je také čistá, stejně tak jako je čistá vodní nádrž Konopáč na Chrudimsku anebo Březí na Svitavsku. Nestalo by třeba za úvahu u těch znečištěných nádrží se senicemi nějak chemicky ošetřit, samozřejmě šetrně chemicky ošetřit ty vodní plochy přehrad, aby byly vhodnější ke koupání. Stará se třeba kraj i o kvalitu přírodních koupališť, které samozřejmě nemá ve vlastnictví nějaký soukromý majitel. Samozřejmě, že stará, ale prosím zase, ne kraj, ale krajský úřad, to znamená odbor životního prostředí, odbor, který je zřízen jako pro výkon státní správy. Ten to pochopitelně má a sleduje, ale tady moc právě moc prostoru pro iniciativu z hlediska samosprávy kraj nevidím. Nakonec se vás zeptám. Lídr ANO v Pardubickém kraji poslanec Martin Kolovratník slibuje, že v případě úspěchu zajistí obyvatelům kraje 500 korunový voucher na pobyt v Pardubickém kraji. Považujete to za jaksi laciný podbízivý marketingový trik, nebo taková reklama může celkem atraktivní formou přilákat dosud váhající voliče? Hana Horská, zkuste vy. Mluvíte o marketingovém tahu. Že kultura si na sebe neviděla, tak to je opravdu jaksi hodně podbízivé, bych řekl. A ano, já jsem o tom přesvědčená, tak jako já si myslím, že za člověkem, pokud jde do politiky, musí být jeho celoživotní práce, jeho postoj, lidé by ho měli znát, tak jak jedná, jak rozhoduje a jak se staví vůbec vůči životu. A ne, že někomu nabídnu pivo, buřta, koblihu a tak dále. Prostě lidé někdy na to slyší, je to pravda, mají rádi takové ty líbivé s prominutím v uvozovkách keci. A to je škoda, protože právě proto to školství by mělo být na vyšší úrovni, aby lidé už se nenechali zlákat
těmito pozlátky a začali přemýšlet, protože život je opravdu o něčem jiném a ne o tom, jestli teď zrovna někdo dostane nějaké místo, kdy potom ale pro ty občany vůbec nic neudělá. To je ale problém, že u standardní mainstreamové masy nemůžete očekávat jakýsi intelektuální náboj, jakési zdlouhavé filozofické sentence, ale bohužel tam jde o to, že jim koupíte párek anebo opravíte sportovní halu a oni vás zvolí. To znamená umět se prodat samozřejmě ne podbízivě, ale nějakým způsobem aspoň tak, aby to mělo nějaký smysl, protože to by byla potom škoda nevyužít ten svůj potenciál, když člověk má nějaké projekty, má jaksi vize nebo ideje, co by chtěl s tím městem například na komunální úrovni anebo na kraji udělat, ale neumí se prodat, což je velká škoda právě, protože vyhrávají ti, kteří se prodat umějí, ale kteří co s tím krajem nebo městem nemyslí tak dobře. No já se vrátím teda k panu Kolovratníkovi, protože ho znám samozřejmě osobně, i si týkáme, ale konkrétně tohle to je totální populismus a kupování hlasů, jinak se to nazvat nedá. Ono v podstatě, když si uvědomíme, že má vůbec ANO právo si takto předplácet voliče, když ty peníze, po kterých sáhnou, nebudou z jejich kapsy, ale opět z veřejného rozpočtu. Takže ten nábor voličů nezaplatí ze svého, ale zaplatíme to my všichni. Není už takový politický marketing za hranou slibovat občanům vlastně jejich vlastní peníze jako zástavu za jejich voličský hlas? Já si osobně myslím, že to je za hranou, ale to si musí skutečně každý volič vyrobit sám. Já bych to trošku převedla ještě na něco jiného. Víte, mým koníčkem je malování. A jsem člověk, který neumí se podbízet. Samozřejmě jsou malíři ti, kteří namalují cokoliv, jenom aby měli peníze, jenom aby měli slávu, ale ona je pomíjivá. To prostě jenom na tu chvilku. Na to, aby teď momentálně někde takzvaně uspěli, ale u koho a na jaké úrovni, to už je ta druhá záležitost. Takže já si myslím, že člověk musí všechno dělat poctivě pro všechny a s úctou k těm lidem a dělat to pro ně a ne pro sebe. Tak. A to je základ politiky. A u nás bohužel tak toto ještě nefunguje. Počkejte, základ naší politiky komunistické. Naší politiky komunistické strany, ano, správně. Vy malujete co? Já vám řeknu, že já mám tolik i v zahraničí a tak dále lidí, kteří mě berou. Já sama prostě dělám to, co právě cítím. A oni mi rozumí nejvíce, kamkoliv jsem přijala, tak prostě ti lidé se mě ptají na ty věci, které před sebou vidí a prožívají je se mnou. Někdy i se slzami v očích, což je úplně to největší docenění. Takže když se mi stalo třeba, že i v Holandsku, když jsem měla ve Vladingenu výstavu poprvé, tak sundali obraz na chodbě na radnici své královny a místo něj tam pověsili můj, tak to bylo velké docenění. Teda. A teďka při posledním vždycky na těch výstavách, já vždycky mám strach, že nikdo nepřijde na vernisáž, ale na vernisáži bývá 100, 200 a více lidí. A je to nádherná atmosféra, kdy se jim snažím právě o tom životě vypravovat, o těch obrazech, a ne o těch obrazech, spíš o tom životě, oni pak pochopí, o čem je řeč, takže poslední výstava byla teďka, kterou jsem udělala těsně před koronou, týden, ani ne, asi 5-6 dní předtím, než bylo vše zavřeno, jsem měla vernisáž. Vždycky začínám každou novou sérii u sebe v Moravské Třebové, ve svém rodném městě. A bylo to právě na téma, jakoby reagovala jsem na skladby hudební skupiny Imagine Dragons a měla velký úspěch a věřím, že tyto obrazy půjdou ještě dál, protože opravdu byla, je to nadčasová věc. Imagine Dragons si tady zahrajeme jako poslední písničku. Jenom padlo s tou holandskou královnou. Jestli můžu poprosit, tak Delivera. Jasně. Mně se asi líbí Bart. Mně jenom napadlo s tou holandskou královnou, že byste si mohla třeba rozumět, samozřejmě myslím s nadsázkou, s tím teplickým ředitelem, který sundal ve třídě ten obraz našeho prezidenta. Váš obraz, že by tam mohl. Tak to je opravdu velká nadsázka. Teda já myslím, že jdu úplně jinou cestou. Takže sundáváme obrazy jenom monarchů, nikoli prezidentů.
Poslední otázka pro vás oba. Jaké akce budete pořádat přes léto jako Komunistická strana Čech a Moravy v Pardubickém kraji, kde se s vámi lidé mohou setkat, kde vás mohou pochválit, kde vám mohou i vynadat, říct vám odplit, co si o vás myslí. Kde se s vámi budou moci setkat, pořádáte třeba i nějaké meetingy nebo stánky, budete pojedet jako tým? Samozřejmě, že ano, tak jako vždycky. Budeme v podstatě, začínáme velkou akcí v Pardubickém kraji, konkrétně ve Svojšicích, kde je takový krásný areál, kde máme celostátní vlastně setkání všech, kde jsou i diskuzní stany, kde se můžou hovořit nejenom s vedoucími představiteli strany, ale teďka to máme samozřejmě zaměřeno i k krajským volbám, to znamená s těmi, kteří kandidují do krajského zastupitelstva. To je takový start naší celostátní stranické volební kampaně, takže skutečně všechny toho 5. září zvu do Svojšic v Pardubickém kraji, což je taková tradiční akce. Byli jsme dřív zvyklí dělat tyto akce pod Kunětickou horou, ale vzhledem k tomu, že tehdy byl ministrem kultury a tak dále a další lidovci, tak jsme byli vyponklonkováni z tohoto místa, takže to v podstatě už asi po třetí nebo čtvrté ve Svojšicích. Zveme vás tam oba dva tady s Hankou. Zveme vás tady srdečně s Hankou, protože tak jako v loňském roce celou tuto akci ve Svojšicích budeme společně moderovat. A ještě pochopitelně řada akcí v rámci jednotlivých větších měst, okresů, co se týče celokrajské akce, tak ji máme svolanou na 30. září přímo v centru města Pardubice na náměstí Republiky před divadlem. Tak těsně před těmi volbami, takže všichni jsou srdečně zváni. My vám děkujeme, hovoří lídr pardubické krajské kandidátky za stranu KSČM Jan Foldyna. Pane Foldyna, moc vám děkujeme a budeme držet palce. Děkuji moc, mějte se moc hezky všichni posluchači. A dvojka na kandidátce Pardubického kraje za stranu KSČM Hana Horská. Paní Horská, moc vám děkujeme také, budeme držet palce. Děkuji za pozvání a jinak všem přeji krásné léto. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, buď stáhněte na našem mateřském webu, anebo zavítejte na náš YouTube kanál, kde prosím klikněte na pravé horní tlačítko na obrazovce, které vás přesměruje na odebírání tohoto kanálu, anebo můžete také kliknout na symbol zvonečku, což vám zajistí to, že budete i e-maily upozorňovaní na odběr a na každý nový pořad, který odvysíláme na Svobodném vysílači. To by bylo všechno. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, já vám přeju příjemný zbytek večera a těším se s vámi příště opět naslyšenou u dalších volebních speciálů. Hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.